Tak dobrý den, všechny zdravím. Já jsem čekala, že mě teda někdo uvede, ale tak se budu muset představit sama. Já jsem Bára Hunčovská a mimo jiné působím například v organizaci Otevři oči. Tím, o čem tady budu mluvit, se zabývám v podstatě, řekla bych, takových 10 let od okamžiku, kdy jsme Otevři oči zakládali a rozhodla jsem se, že ty zkušenosti, které se mi podařilo nazbírat během té práce, během šíření veganství, že se o ně budu chtít podělit s vámi. Další věc, kterou bych o sobě řekla, studuju historii, magisterském studiu a zabývám se mimo jiné vyrovnáváním se vojáků s násilím ve válkách. A myslím si, že o tom, o čem se tady budeme bavit, můžeme vzít hodně paralel právě z toho, jak se lidé vyrovnávali s podobným násilím v jiných oblastech. Potom uvidíme všechno, o čem se budeme bavit. Já se tímhle tématem, to znamená efektivní aktivismus, psychologie, šíření změny ve společnosti, zabývám dlouhou dobu a právě proto mi přišlo zajímavé se o tohle podělit i s ostatními. Tahle přednáška by měla být přínosná jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé, to znamená, ať už jste začínající vegani nebo zkušení aktivisté. Myslím si, že tohle může být přínosné opravdu pro každého. Budeme se bavit jak o teorii, tak poté i o praxi, to znamená nejenom proč a jak šířit veganství, ale i jakými konkrétními způsoby. Chtěla bych říct něco o tom, proč se vůbec zabývat tímhle, proč se vůbec zabývat tím, jak efektivně šířit veganství. Velká část toho, o čem tady budu mluvit, bude nejenom psychologie, jak šířit veganství, ale psychologie toho, proč vůbec lidé jedí maso a jak je možné, že my, když za nima přijdeme a řekneme, hele, tohle se děje, buď veganem, a ono se to nestane, oni prostě nezareagují. Těch důvodů je spousta a myslím si, že je hodně důležité o tomhle mluvit a vědět, proč to takhle je, jak je možný, že my za těma lidma přijdeme a oni se prostě nezmění, když ty věci vidí. Aby jsme vůbec mohli efektivně to veganství šířit a obecně nějakou etickou nebo soucitnou změnu chování lidí ve světě, je potřeba dobře znát a dobře pochopit, jak funguje ta psychologie toho, že my jíme maso a nechceme vidět to, co se s těmi zvířaty děje. Šíření a přijímání změny chování v naší společnosti je hodně specifický proces a určitými způsoby funguje. A my dokud nepochopíme, jak to funguje, tak hodně těžko s tím, co se snažíme změnit, budeme bojovat. Myslím si, že je důležitý se nad tím, co děláme, opravdu zamýšlet a vybírat si cesty, které jsou efektivní, protože jsou cesty, jak lidi měnit efektivně a jsou cesty, jak to dělat méně efektivně. Já myslím si, že naší povinností vůči zvířatům, pokud už se rozhodujeme, že chceme něco změnit v tomhle světě, naší povinností je vybírat si ty způsoby, které opravdu fungují a který náš čas, který tomu věnujeme, využijou opravdu efektivně. Myslím si, že vůbec přemýšlet o tomhle, o čem se tady budeme bavit, je cesta, jak skutečně zvýšit smysluplnost toho, co děláme a dopad toho, co děláme, protože my samozřejmě můžeme dělat něco a říct si, jo, cokoliv je dobrý, prostě aspoň, že něco děláme, jenomže v okamžiku, kdy děláme něco, tak zároveň si musíme říct, že neděláme něco jiného a to něco jiného, co neděláme, je možná mnohem efektivnější. Dodala bych teda jenom, že předpokládám, že asi většina z vás tady budou vegani a třeba i aktivisté, ale pokud je tady někdo z vás, kdo vegan nebo vegetarián není, tak jenom bych řekla, že tahle přednáška a priori vychází z toho, že veganství je ve světě žádoucí, že je to možný, že je to realizovatelný a že naším cílem je šířit to veganství a přesvědčit lidi k veganství. Takže pokud jste tady někdo, kdo úplně není přesvědčený o tom, jestli teda jako veganství je správný, tak o tom já tady mluvit nebudu. Vycházejme tedy z toho, že jsme všichni přesvědčeni, že má smysl veganství a nějakou soucitnou změnu vztahu lidí ke zvířatům šířit. Jo. O čem tady budu dneska mluvit? Už z toho názvu vyplývá, že jednak se budu teda zabývat psychologii toho, jak efektivně šířit tu změnu a to veganství, ale
První a možná podle mě i mnohem důležitější je pochopit psychologii, proč vůbec, jak jsem říkala, lidi to maso jedí a proč jsou tak velmi neochotní ke změně. Já jsem, nebo lidé v souvislosti s touhle přednáškou se mě několikrát ptali, když teda věděli, o čem budu přednášet, ptali se mě, jaký akce jsou teda dobrý, máme dělat protesty, nebo máme rozdávat recepty, nebo máme oslovovat celebrity, máme nejdřív šířit veganství a teprve potom nejdřív vegetariánství a teprve potom veganství, nebo máme lidi přesvědčovat na základě argumentů o zdraví, nebo o ekologii, nebo ty etické. O tomhle ta přednáška nebude. Není to ten hlavní předmět, nicméně spoustu z toho nastíníme a hodně těch věcí bude rozhodně využitelných, ale to, o čem já tady chci mluvit, je základ. Jsou to základní východiska, prostě nějaké podklady, na nichž, jak jsem přesvědčena, musíme stavět, abychom mohli opravdu efektivně dělat potom to před chvílí zmíněné, to znamená konkrétní akce, konkrétní protesty, rozdávání receptů a podobně. Prostě to, o čem se tady budeme bavit, je něco, z čeho bychom my měli vycházet. A potom, jestli už si zvolíme, že budeme rozdávat recepty nebo dělat protesty, už je jakoby nadstavba. Hodně se tady, co už samozřejmě teda jste si mohli přičíst několikrát, budeme zabývat právě tou psychologií, to, jak to funguje. A někde půjdeme do hloubky, někde půjde jenom o letmé uvedení. Já jsem si připravila možná spíš než takový, jako určitě to bude hodně přehledovka, ale zároveň jsem si tam vybrala pár konkrétních případů, konkrétních příkladů, kde nám psychologie opravdu může pomoct pochopit líp to, co děláme a pochopit, proč něco z toho, co děláme, moc efektivní není. Já jenom se zeptám, je to v pohodě ten mikrofon, nebo asi jo? Tak, další teda jenom aspekt toho, o čem to bude, budu mluvit hlavně o tom one-to-one šíření veganství, face-to-face, to znamená já, jak přistupuju k ostatním lidem. Nebude to teda, nebudu se tady bavit o systémových změnách, jak komunikovat s politiky, bude opravdu o to měnit společnost prostřednictvím jednotlivců. Já si uvědomuju, že přesvědčování nebo změna společnosti k veganství tím, že budu přesvědčovat jednoho člověka za druhým, není ta nejefektivnější cesta a možná bohužel je jedna z těch méně efektivních, ale já si myslím, že je důležitý tohle pochopit a vědět, na čem stavíme a zároveň je, myslím, hodně důležitý vědět, že změnu společnosti nepřivodí jedna konkrétní akce, jeden konkrétní přístup. Není možný, nebo často lidi říkají, hele, nepůsobte negativně, je potřeba jenom dělat protesty, nebo naopak prostě buďte na ty lidi hodný a podobně. Já si myslím, že je potřeba, abychom působili na co nejširším spektru společnosti a doplňovali se. Doplňovali osvětu, lobbying, změnu systému, změnu zákonu a podobně. A proto si teda myslím, že má smysl se bavit i o tom, jak teda šířit tu osvětu, face to face, prostě já přijdu za člověkem a snažím se mu nějak tu změnu předat. Ještě teda jedno poslední východisko, budeme se bavit hlavně o šíření veganství lidem, co jedí maso, ne vegetariánům. Takže budeme vycházet z toho, že komunikujeme s někým, kdo se zatím s náma vůbec nesetkal a jí maso, přijde mu to naprosto normální. O tom, jak šířit veganství vegetariánům, samozřejmě se to dá využít, ale budeme teda zůstávat hlavně u těch masožravců, jestli je tohle v pořádku. Nakonec v diskuzi, protože toho času je docela dost, co mi byl vyčleněný, tak určitě bude prostor pro nějaké vaše, ať už otázky, ale třeba i vaše vlastní poznatky nebo nesouhlasy nebo něco, co se vám prostě osvědčilo, že funguje úplně jinak. A s tím bych teda ještě, než teda začnu, dodala ještě jednu poslední věc. Tohle, co tady budu říkat, není ta jediná správná cesta. Pokud se někdo bude ptát, co teda, co je ta správná cesta, co teda máme dělat, na tohle neexistuje odpověď a já ani nemůžu tady poskytnout tuhle odpověď. Každý, nebo těch přístupů existuje opravdu spousta a jsou lidi, kteří jsou přesvědčeni o tom, že to bude úplně jinak, že to, co tady říkám, je blbost a že to prostě mě funguje jinak, je to možný. Já tohle beru v úvahu a to jediné, co já tady na tomhle místě můžu udělat, je říct moji zkušenost. To, co mě se osvědčilo, to, k čemu jsem došla, moje názory. Myslím si, že jsem prošla už tolik diskuzí a debat s lidma, že opravdu můžu tak nějak z něčeho čerpat. A zároveň jsem se snažila
nejenom tuhle přednášku, ale i to celkově, co děláme, hodně založit na studiích, na psychologických studiích a na výzkumech, které opravdu ukazují, co funguje, co nefunguje, co je efektivní a podobně. Ale samozřejmě v té diskuzi se můžeme dostat k tomu, že třeba vaše zkušenost je úplně jiná a řeknete mi, že tohle je hovadina a určitě na tohle teda prostor v té diskuzi bude. Tak, první a ta podle mě nejdůležitější část, jak už jsem říkala, je psychologie konzumace masa a toho, proč jsou lidi tak neochotní se změnit. Psychologie konzumace z masa je systém racionalizací a ospravedlnění této formy chování. Je to systém, který nám brání jednoduše přesvědčit ty lidi pádnými argumenty. Je to důvod, proč nestačí prostě přijít za člověkem a říct mu, hele, ty zvířata trpí, ty vegan být můžeš a očekáváme, že se ten člověk hned změní, ale 99% případů ten člověk se nezmění. Možná jste sem, nebo máte pocit, že jste sem nepřišli poslouchat, proč lidi jedí maso. Ale jak už jsem říkala, myslím si, že je to hrozně důležitý pochopit, jak to funguje, proč lidi pokračují v konzumaci masa. A jsem přesvědčená, že tohle je naprosto základní pro jakékoliv naše efektivní snahy šíření veganství. Je to věc, kterou podle mě musíme pochopit. A zároveň je to něco, co myslím si, velká část nás ignoruje anebo podceňuje, nebo to dokonce prostě smázneme s tím, že je to chovadina, že prostě ty lidi se změnit musí a když se nezmění, tak jsou ignorantní a prostě je to všechno špatně. A já doufám, že po tomhle, co tady uvidíme, mnohem líp pochopíme, jak tedy ve skutečnosti to funguje. Jaké jsou jednotlivé aspekty té psychologie konzumace masa, o které se tady budeme bavit? První je teorie karnismu. Já se možná rovnou zeptám, je tady mezi vámi někdo, kdo nezná pojem karnismus nebo o tom nikdy neslyšel? Fakt se nebojte zvednout ruku. Jo, to zní super. Já tady o tom karnismu budu mluvit jenom trochu, protože ono je to opravdu něco, co o tom se dá načíst hodně a myslím si, že to není úplně to jediné nejdůležitější. Další proces, který s tímhle souvisí a kterým se budu zabývat, je proces separace tzv. Hospodářských zvířat. To znamená, proč nám nevadí, že se na jatkách podřezávají prasata. Proč nám vadí, že se zabíjejí psi, ale je nám úplně ukradený, že se tam prostě zabíjejí krávy a prasata. Dalším aspektem je proces vyrovnávání se s násilím a případně s pocitem viny. U tohohle jsem hodně využila a ráda bych tady i tam, kde to bude přínosné, zmínila inspiraci výzkumem, jak už jsem říkala, násilí vojáků, zejména se tady zabývám chováním německých vojáků na východní frontě za druhé světové války, kde probíhala velká část vyhlazování židů a zároveň ty největší hrůzy a násilí na civilistech. Na tohle existuje jedna úžasná kniha, kterou já tam taky potom zmíním a která v podstatě popisuje úplně to samé, s čím my se setkáváme, když obhajujeme nebo když se snažíme lidi přesvědčit k veganství a zjistíme, jakým způsobem ty lidi uvažují o těch zvířatech. A přesně tohle já, když čtu ty vzpomínky těch vojáků nebo ty knihy, tohle je úplně to samé. Tam se prostě staly úplně stejné věci, úplně stejné omlouvání, vyrovnávání se s tím násilím a vůbec přijímání toho násilí, zabíjení zvířat. Takže tam, kde to bude užitečné, bych tohle ráda zmínila. Dalším psychologickým procesem, o kterém se tady budeme bavit, je takzvaná kognitivní disonance. Vysvětlím později. Dalším je sociální rozměr konzumace masa. Co to znamená ve společnosti jíst maso? A co to znamená nejíst maso? A jako poslední bude proces, jakým probíhá přiznání a přijímání změny, protože tohle je také velmi specifický proces. Tak a já teda začnu karnismem. Vy jste teda tady se nikdo nehlásil, že nezná karnismus, takže doufám, že to tak je a je to super. Já tady opravdu řeknu jenom základy, o tom se opravdu dá načíst víc a doporučuji si o tom přečíst víc. Karnismus je neviditelný myšlenkový systém, který v naší společnosti umožňuje konzumovat některá zvířata. Je to psychologický koncept, který vymyslela jedna americká psycholožka.
Takže je to v podstatě teorie, ale já si myslím, že tohle je naprosto nejvystižnější vysvětlení toho, jak to vůbec funguje. Karnismus nám umožňuje dělit zvířata na takzvaně jedlá a takzvaně nejedlá. To znamená, je naprosto v pořádku v dnešní společnosti v Evropě jíst prase, ale je strašný jíst psa, to prostě nefunguje. Důležitý v tomhle je, že tenhle systém, který umožňuje lidem konzumovat některá zvířata, je neuvědoměný a nepřiznaný. Většina lidí, která konzumuje maso, si neuvědomuje, že mají nějakou ideologii, že některá zvířata jsou jako jedlá, některá nejedlá. Jediní, kdo své stravování přizpůsobují hodnotám, je podle naší společnosti, jsou vegetariáni nebo vegani. My jsme ti jediní, který máme nějaké hodnoty, které teda promítáme do toho, jaký jídlo jíme. A to, že někdo jí maso, to není žádná ideologie nebo hodnota nebo systém, to je prostě normální. To je přirozený a ten jediný, komu, kdo teda jako nad tím přemýšlí, jsou vegetariáni. Všichni ostatní jsou prostě normální. Nicméně i konzumace masa podle téhle teorie vychází z přesvědčení a z ideologie. Jíst zvířata je volba a je to volba, která vychází z určitého myšlenkového systému. Ten myšlenkový systém víceméně je, že je to v pořádku. Je v pořádku jíst některá zvířata. Karnismus prostupuje celou společnost. Je všudy přítomný. Od začátku se děti vyrůstají ve společnosti, že je to prostě všechno v pořádku a ta zvířata jsou tady od toho. Je to systém, který je internalizovaný. Lidé tyhle myšlenky přijímají jako svoje hodnoty, jako svoje názory a většina z nich se nikdy nerozhodla, zda tenhle systém přijmou, zda budou jíst maso. My jsme se prostě narodili do společnosti, kde je to normální a nikdo se nás prostě neptá. Tohle je příklad, opačný příklad hinduisté v Indii. Tam se velká část lidí nerozhodla, že budou vegetariáni. Oni se prostě narodili do společnosti, kde je to zcela normální. A u nás bohužel je to přesný opak. Karnismus je výsledek celoživotního podmiňování. Jedna ukázka, tohle je nějaká anglická knížka pro děti, kde teda jako se ukazuje, jak ten svět funguje a králíčkové, ještě teda jako paradoxně králíčkové, jdou kupovat maso. Ten ještě teda jako druhý paradox, že ten řezník je prasátko, které teda jako prodává buď teda jako části sebe nebo části jiných zvířat. V tomhle my vyrůstáme, v tomhle vyrůstají děti, je to naprosto normální a ten jediný, kdo není normální, jsme my, vegani, vegetariáni. My prostě nežijeme v tomhle, my jsme mimo. Karnismus ve své povaze je zcela v protikladu s hodnotami většiny lidí a já myslím, že tohle je naprosto zásadní si uvědomit. Moje teorie nebo moje myšlenka je, a doufám, že velká část lidí to má podobně, lidé nejsou ve své podstatě zlí, krutí, lidé nemají násilí, nejsou to krvežíznivý vrahové zvířat. Většina lidí zvířata má ráda a nemá ráda násilí a jejich týrání. Jenomže vyrůstáme ve systému, který přesně tohle podporuje. A jedno z toho, nebo ty důvody, jak je možný, že tohle tak radikálně se kříží s našimi hodnotami, jsou takzvané zakládající mýty karnismus, kterými přišla ona autorka, jsou to takzvaná 3N. Za prvé, konzumace masa je normální, prostě to děláme všichni, prostě to tak je, takže to neřešte. Je to přírodní nebo v angličtině natural, to znamená, jedli jsme to tak od začátku, člověk prostě je určený od toho, aby jedl maso a podobně a je to nezbytné. Potřebujeme živočišné bílkoviny, prostě to taky je, ty zvířata by se přemnožily, takže i v okamžiku, kdy tobě to vadí, ty nemáš rád násilí na zvířatech, tak musíš. Prostě musíš se s tím smířit, protože je to nezbytný, protože je to přirozený. Tyhle ty mýty jsou lidem předkládány jako fakta. Lidé jsou přesvědčeni, že to tak je, že prostě je to opravdu nezbytný a přirozený a ve skutečnosti tohle jsou mýty a jsou iracionální. Všichni víme, že to prostě nezbytné není. Nicméně tyhle ty mýty zastírají onen nesoulad konzumace masa s našimi hodnotami. Naše hodnoty vůči zvířatům jsou víceméně v pořádku, ale problém jsou naše volby a konzumace masa a právě ten karnismus umožňuje díky těmhle mýtům tohle zastřít.
Znovu bych tedy zopakovala, že karnismus je komplexní, nebo že jsme vychováváni v systému, který konzumaci masa ustavuje jako tu jedinou správnou možnost a všechno vybočení je nenormální. Je to konzumace masa umožňuje, aby i ti nejsoucitnější lidé zavrhli pádné argumenty a prováděli něco, co je zásadně v rozporu s jejich hodnotami. A to, co si myslím, že je důležité, je si pamatovat, konzumace masa není pouze otázkou hodnot daného člověka, ale je to především výsledek toho, v jakém systému žijeme a to, v čem jsme byli vychováváni. Konzumace masa v karnistickém systému je opravdu jenom velmi málo možné ztotožňovat s charakterem člověka. Myslím, že tohle je hodně důležité si uvědomit. Lidé jedí maso, ale není to, respektive lidé jedí maso a dopouštějí se velmi špatných věcí, ale to není problém jejich charakteru. Lidé nejsou krutí, nebo aspoň tady doufejme, že lidé nejsou krutí, ale právě ten systém jim tohle umožňuje. A já bych se ráda teďka věnovala tomu, jakými způsoby vůbec dochází k tomu, že lidé ignorují utrpení zvířat. A jsou to společensky podmíněné procesy separace takzvaných hospodářských zvířat. To znamená, jak je možný, že zabít psa na jatkách je něco strašného, ale u toho prasete to prostě v pořádku. A dokonce je to něco žádoucího. Tohle je obecně proces, který funguje v jakémkoliv ospravedlňování násilí na nějaké oběti. A je to proces, který, jak už jsem říkala, byl naprosto totožný s tím, co se dělo u lidí, kteří byli při holokaustu Židů a kterým bylo umožněno, že to prostě neřešili a že to bylo v pořádku. A zejména to, že to bylo v pořádku pro ty vojáky, kteří tohle prováděli. Jedním z hlavních aspektů nebo procesů separace těch obětí, v tomhle případě hospodářských zvířat, je objektifikace, komodifikace. My vidíme živou bytost, ale většina lidí, konzumentů masa, vidí objekt bez osobních charakteristik. Zvíře je prostě objekt, nějaká komodita, je to výrobní jednotka, bavíme se o nich jako o kusech, ne jako o jedincích. Úžasný příklad. My prostě vidíme to prase, ale většina lidí vidí jenom ty části toho těla. U lidí tohle, když teda jako srovnáme znovu s tím holokaustem, tam probíhal prostě takový to odličtění, jakože oni prostě nejsou lidi, oni nejsou cítící bytosti, oni jsou jenom prostě nějaký prostě komodita, něco, s čím my můžeme bez problémů zacházet. Dalším proces, tady ještě k té objektifikaci. Prostě zvířata nejsou živý bytosti, tam jenom roste nějaký biomaso, hovězí biomaso, to prostě nejsou krávy, to je hovězí maso. Dalším procesem je deindividualizace a anonymizace. My nevidíme a nevnímáme a neřešíme jednotlivce, my vidíme jenom ty masy tisíce bezejmenných kuřat v té hale. Prostě jednotlivec, jedinec tam není. A dalším tím procesem je například označování zvířat čísly, ta anonymizace a to, že prostě tady vůbec není nějaký jednotlivec, který by měl nějakou osobnost, nějaký jméno, to jsou prostě jenom čísla. Nevím, jestli je to vidět, ale každá ta ovce má nasprejovaný na sobě číslo, prostě je to opravdu jenom číslo. Jinak jenom taková poznámka, ty jehňátka mají pláštěnky. Nevím proč, prostě jsem našla fotku, kde teda jako oblíkají jehňátka do pláštěnek, tak to jenom tak jako úplně bokem. Dalším procesem je rozdělování zvířat do kategorií. My máme zvířata jedlá, zvířata nejedlá. Máme zvířata užitková, hospodářská, jejich smysl, jejich života je prostě ten jejich účel. Oni se k tomu narodili, prostě jsou tu od toho, takže je to v pořádku. Pes je zvíře domácí, ale to prase je prostě hospodářský a oni tady od toho jsou. Je to v pořádku, oni se k tomu narodili. Funguje to i v tom, v angličtině funguje takový strašný termín meat animals. Ty zvířata jsou prostě jako masová zvířata. Jsou prostě jenom zvíře, na kterým roste maso. Jinak teda k tomu obrázku samozřejmě v pořádku je jenom ta levá část. Prase a to maso, to je v pořádku, ale přirovnávat toho psa k tomu masu, to samozřejmě v pořádku není. Dalším procesem je neviditelnost a disociace. Naše společnost odsouvá jatka
a všechno tu krev a zabíjení zvířat na okraj. My předtím zavíráme oči, nechceme to vidět. A sama zvířata jsou systematicky zneviditelňována v naší společnosti. Oni nikdo, v podstatě většinu hospodářských zvířat nikdy nikdo nevidí, nemůže si vůči nim udělat žádnou vazbu. A ta disociace původu masa je právě tohle. Masný produkt vůbec nepřipomíná to reálné zvíře a hlavně nikdo si v tom procesu získávání masa to skutečné zvíře neuvědomuje. My tady máme na jedné straně nějaký imaginární prasátka, které jsou teda na obalu toho masa nebo v té reklamě, a pak tady máme plátky šunky. Ale to, co je mezi tím, to tam není. To my nevidíme. My nevidíme ta skutečná zvířata a nevidíme, jak se děje to, že z toho prasete se stane ta šunka. My vidíme jenom ty happy zvířátka na tom obalu a pak tu šunku. Ale to všechno hrozný, co se děje mezi tím, my prostě nevidíme, nepřemýšlíme nad tím a nechceme to vidět. Já bych se teďka dál podrobněji zabývala tím, jak už jsem říkala, jak funguje to, že většina lidí, i přesto, že jsou soucitní, se dokážou vyrovnat s něčím tak strašným, jako je zabíjení zvířat, podřezávání na jatkách. Kromě toho už teďka zmíněného procesu těch separací těch obětí, že prostě ty hospodářské zvířata jsou k tomu určená podobně, tak zcela zásadní je si uvědomit, jak funguje srovnávání se s pocitem viny. Naše teze je, už jsem to tu říkala několikrát, lidé nemají rádi krutost, lidé nejsou krutí a pro většinu lidí je trápení a zabíjení a utrpení zvířat traumatizující. Je to pro ně traumatizující a oni podvědomě cítí, že to není správné. Minimálně většina lidí, ač vám to nebudou chtít přiznat, se cítí určitým způsobem nepříjemně, či ne zcela příjemně, když se mluví o původu masa, nebo o tom, že teda ta zvířata vůbec někde chováme. A spousta lidí dnešní společnosti skutečně má vědomě či nevědomě špatný pocit ohledně toho, co se zvířaty děje. A zásadně je to, že tuto vinu a tenhle pocit, že to není úplně v pořádku, lidi musí potlačit. Musí. Jinak by to, co dál dělají, nebylo možné. A tohle potlačení probíhá pomocí mnoha komplexních strategií a mechanismů, které nám umožňují ten pocit viny zasunout a dál dělat to, co děláme, i když víme, že je to v rozporu s našimi hodnotami. Velká část těchto mechanismů je neuvědoměná a velká část těch zároveň probíhá v raném dětství, kdy se poprvé setkáváme s tím, jak se teda s těma zvířatama zachází a trochu to koliduje s tím, že teda jako nám je říkáno, že to maso je v pořádku. Znovu opakuji, jedním z hlavních prvků psychologie konzumace masa je právě ta vina a tahle vina je složitě potlačována. A právě to je důvod toho, proč většina lidí musí nějak ten svůj způsob, to vnímání viny potlačit. A tohle se děje opravdu hodně složitými mechanismy, který my musíme rozklíčovat, aby jsme vůbec byli schopni s nima nějak konverzovat. Většina lidí, když my je konfrontujeme s tím, s těmi fakty, to, co se děje, reaguje popředním a já tomu říkám bloknutí. Ty lidi to prostě bloknou, ty lidi to nechtějí vědět. A je důležité vědět, že tohle je přirozená reakce. Tohle je přirozená reakce na to, že lidi vědí, že dělají něco špatně a nechtějí se změnit. Je to pro ně tak těžký přiznat a unést si to. Nebo přiznat si to a unést, že dělají něco špatného. Že to radši zcela odmítnou, popřou, zablokují to. Vy jim ukážete záběry z velkochovů a oni to prostě nechtějí vidět. No, prostě nebudu to vidět, odcházím, neukazuj mi to, jsi prostě strašnej a nechci to vidět. A pokud vy pokračujete v tom, že s tím teda konfrontujete, jsou to vaši známí, nemůžou od vás pokaždý, když vás vidějí odejít, tak než aby přiznali, že vědí nebo že tuší, že je to špatně a že to jenom popírají, tak to začnou ospravedlňovat. Začnou to ospravedlňovat a omlouvat nejenom před vámi, ale hlavně sami před sebou, ačkoliv si to odmítají přiznat. A pokud je s tím konfrontujete dál a nepřestáváte, tak začínají přecházet do ofenzivy. Nejlepší obrana je útok. A právě tady vznikají všechny výmluvy a argumenty. Všechny argumenty, s kterými my se setkáváme, jsou obranou reakcí na vědomí, že to, co lidi dělají, je špatný a že si uvědomují, že je to nežádoucí a uvědomují si, že je to strašný.
Já bych se teda tady dál věnovala konkrétním procesům, jak tohle funguje a jak ty lidi si sami pro sebe umožňují zasunout to, že dělají něco strašného. Už jsme teda se tady bavili o té separaci těch obětí, že zabíjet zvířata je naprosto v pořádku. A tyhle ty procesy vyrovnávání se s násilím jsou krásně vidět například na příkladu zaměstnanců jatek. Zaměstnanci jatek se každý den setkávají s ohromným násilím a oni ho hlavně musí sami provádět. Většina lidí, kteří pracují na jatkách, nejsou psychopati. Jsou to normální lidi, kteří prostě jenom musí udělat svoji práci a aby tu práci mohli dělat, aby mohli dělat něco tak strašného, tak musí totálně všechno potlačit. Musí potlačit všechno, co cítí vůči těm zvířatům, to, co vnímají, protože jinak by prostě nemohli fungovat. Prvním z těch procesů je desenzitifikace a hodně odborných termínů, deconnecting, česky prostě otupění. Budu tady citovat konkrétní příklady, citáty jednoho kolegy německého, který dělá sociologický výzkum u zaměstnanců jatek. A on právě tyhle lidi, s nimi dělá rozhovory a zjišťuje, jakým způsobem oni se s tím vyrovnávají. Otupění. Konkrétní citace člověka. Mně z toho nejdřív nebylo dobře, ale pak už to přestaneš řešit. Pak už to prostě neřešíš. A zde bych uvedla další příklad právě od těch vojáků. Četla jsem vzpomínky nebo výroky jednoho vojáka z Wehrmachtu, který při okupaci v Polsku za druhé světové války působil jako střelec, letecký střelec, prostě měl letadlo a kulometem střílel na civilisty. Všechno se jednalo o civilisty. A on tam říká, opravdu teda jako letěl nad tím městem a jeho cílem bylo postřílet tam všechny civilisty na náměstí. A on říkal, první den mi z toho bylo hrozně. Chtěl jsem jít za velitelem a něco mu říct. Bylo mi z toho prostě strašně. Druhý den už mi to začalo být jedno. A třetí den mě to začalo bavit. A v tom okamžiku, od té doby ten člověk se v tom násilí vyžíval, začal lidi opravdu pronásledovat a největší radost mu dělalo zastřelit člověka s kulometem z blízkosti 2 metrů. Nejdřív to bylo strašný, pak mi to trochu přestalo vadit a pak už mě to bavilo. Prostě totální otupění, já už ty oběti nevidím, já už to neřeším, je to prostě, už to neřeším, je to v pořádku. Dalším procesem je takzvaná neutralizace a disengagement, prostě odstup. Udělám si odstup od toho, co se děje. Klasický argument. Ano, děje se to. Já vím, že ty zvířata trpí, ale je mi to jedno. Už tím prostě není potřeba nic dělat. Já si uvědomuju, že se to děje, ale neutralizuju to. Je to v pořádku a já už to prostě nechci řešit. Já nevím, asi je to takový hodně známý citát z knihy Gil Enstnitz o jatkách, čikáských jatkách, často to citujeme v nějakých různých brožurkách a jeden řezník, člověk, který pracoval na jatkách, řekl o tom zabíjení. I had to kill them, I can't care. Já myslím, že tohle je úplně zásadní. Já jsem je prostě musel zabít a nemůžu to řešit. I can't care. Já prostě nemůžu. Vím, že se to děje, vím, že ta zvířata trpí, ale já tady musím dělat svoji práci a nemůžu to řešit. Další. Teď už je mi to jedno. Si zvykneš. Prostě se to děje, ale si zvykneš. Základem je, že my víme, že se to děje, ale už to neutralizujeme a už to nevyžaduje žádný zásah nebo změnu situace. My si to uvědomujeme, ale už je to v podstatě v pořádku a už to není třeba řešit. Jo. Další. Jasně, že ta zvířata cítí strach, ale ty tady prostě nejseš od toho, abys to řešil. Já to vím, ale prostě to nejsem tady od toho, abych to řešil. Dalším nebo součástí, což bych tady zahrnula po to, je taková ta eufemizace. Že my těm hrozným věcem říkáme nějakýma přijatelnýma termínama. My nevraždíme zvířata, my je prostě porážíme nebo bouráme. My jim nepodřezáváme krky, my je vykrvujeme. A tohle samé opět se dělo, když se teda jako nějak ty lidi a SSáci vyrovnávali s tím, co se děje Židům. Oni prostě tomu neříkali vraždění, oni říkali konečné řešení. Nebo říkali zvláštní zacházení, Sonderbehandlung. Sonderbehandlung prostě znamená, že my ty Židy, ty lidi prostě takhle si postavíme do řady, necháme je vykopat jámu a potom je všechny postřílíme. Děti, ženy, muže, prostě všechny.
A říká se tomu zvláštní zacházení. Je to prostě zvláštní zacházení, není to vražda. Další, co bych tady... další projekt, proces, kterým tady probíhá, je normalizace. V tomhle významu to znamená, že se z toho stane rutina, zvyk, něco běžného. Typicky, jíme to pořád, já si prostě odmala dávám na Vánoce kapra, tak co by v tom bylo špatného? Prostě se to děje pořád, tak proč to řešíš? Další, maso se jí od nepaměti, tak proč by to najednou mělo vadit? Tady je důležité to najednou. Dělo se to vždycky, jo, třeba je to špatný, ale dělo se to vždycky, tak proč teď zrovna najednou by to mělo vadit? Nebo klasika, prostě to tak je. Jo. Děje se to, ale prostě to tak je, smír se s tím. Dalším hodně zajímavým procesem je trivializace zesměšňování. Prostě je to v pohodě. Jo, my tady máme prasátko, minus uříznutá hlava plus oheň, rovná se spousta chutných, chutných produktů. Jo. To prostě, když toho uděláš strašnou srandu, tak je to najednou prostě v pořádku. Ještě si to necháš vytetovat na ruku. No. Další spousta memů, který určitě jsme na internetu viděli, jo, prostě pohoda, tam není žádný zabíjení zvířat, kámoši, na pořád. No. Další, prostě typicky cokoliv, když někde napíšete na Facebooku, tak vám někdo odpoví něco přesně v tom jako stylu nahoře. Prostě jo, já mám rád zvířata, složím to z masa prostě. Další, práva zvířat. Zvířata mají právo na to, aby nám chutnala. A to na, na levo, na pravo, takový to bizarní, až vyrostu, tak chci být slanina. To je knížka, kterou skutečně napsali rodiče pro svoje dítě. Jo. To jsou nějací tady ty Skinner manželé, kteří chtěli pro své dítě napsat knížku a napsali knížku až vyrostu, tak chci být slanina. Jo. Prostě trivializace, je to úplně v pořádku, nic hroznýho se neděje, prostě jako pohoda, chci být slanina. Já potom později uvedu jedno podle mě docela zajímavý příklad, kde tohleto zesměšňování zase v historii srovnáváme s holokaustem, vedlo k něčemu opravdu hodně zajímavému, jenom teďka na to ukazuju a potom to rozebereme. Další proces je racionalizace a legitimizace. Je to nezbytný. Jíst se musí, člověk prostě potřebuje živočišné bílkoviny, takže jo, je to strašný, ale my máme důvod, jak to spravedlnit. Prostě umožňuje to říct, ano, mě to trápí, ale já prostě nemůžu jinak, je to potřeba. Vždycky si, nebo vědecky si odůvodníme, proč jsou ta zvířata podřadná a proč vlastně to zacházení s nimi je přijatelné. Oni jsou prostě na nižším vývojovém levelu, nemají tak vysoký funkce jako my, prostě necítí bolest. Jo. To tele prostě nevnímá tu bolest stejně jako my. Zase opět tohle úplně to samé se dělo, když jsme ospravedlňovali jako lidé zacházení se židy nebo otroctví. Prostě je to nižší rasa a oni nemají takové duševní schopnosti jako my, prostě to tak nevnímají. Dalším procesem institucionalizace a profesionalizace. Profesionalizace. Řezník je vyškolená osoba. Je to víceméně respektovaná společensky přijímaná profese. Nikdo zvířata nepodřezává někde na dvorku tupým nožem. Všechno je profesionální. Ten člověk to prostě vystudoval, udělal si maturitu, je to v pořádku prostě. Další, institucionalizace. Všechno je pod dohledem institucí. Pod dohledem veterinářů, veterinární správy, zákona. Je to pravidelně kontrolovaný, schválený. Ty jatka jsou pravidelně kontrolovaný, takže je to v pořádku. Instituce na to dohlížejí, je to v pořádku. Další proces, dělba zodpovědnosti. My jsme tak brutálně separovali to, jakým způsobem se konzumují a zabíjejí zvířata. Někdo ta zvířata chová, někdo je veze na jatka, někdo je zabíjí, někdo to maso rozřezává, někdo z toho profituje, někdo to prodává lidem a někdo to konzumuje. V rámci tohohle my můžeme úplně úžasně rozdělit tu, nebo, rozdělit tu zodpovědnost a projektovat si zodpovědnost vždycky na někoho jiného. Ten konzument řekne, já jsem to zvíře ale nezabil. Já jsem si ho prostě koupil v obchodě to maso, ten obchod to tam nabízí, já jsem si to koupil, já jsem to zvíře nezabil. A ten řezník nám řekne, ale já jsem to zvíře zabil kvůli němu, já to zvíře nepotřebuju zabíjet. Já to dělám jenom proto, že ten člověk mi za to zaplatil, on to chce, on si to objednal, takže za to může on. A ten ještě teda ten prodejce v tom obchodě řekne, my to nabízíme, protože to ty lidé chtějí. My nemáme zájem na tom, aby se zabíjeli zvířata, ale ty lidi to prostě chtějí, takže to prostě prodáváme. Takže my vždycky dokážeme svalit tu vinu na někoho jiného. Já jsem to zvíře nezabil, já jsem si ho prostě jenom koupil.
Dalším procesem, tohle už jenom hodně zkráceně, já myslím, že to má smysl, ritualizace, zabíjačka. Zabíjačka je společenský rituál. My, nebo velká část lidí, která zabíjí maso, nebo zabíjí zvířata na zabíjačkách, tak nějak jako ví, že to zvíře trpí a že prostě když strašně kvílí, takže je to strašný. Ale my to zabíjení upozadíme a soustředíme pozornost na něco jiného, na tu společnost, na tu zábavu. Velká část dětí prostě jo, vím, můj příklad, jako prostě bylo to strašný, ale zároveň tam prostě bylo jídlo a bavili jsme se a byl oheň. A v okamžiku, kdy z toho fakt jako uděláte ten společenský rituál nebo tu společenskou událost, tak už to zase jako trochu upozadíte a to, že tam umírá úplně zbytečně nějaký zvíře, už prostě moc neřešíte. Důležitý, všechny tyhle procesy nám umožňují to, co je možné dneska dělat se zvířaty a hlavně umožňují nám konzumovat produkty jejich utrpení a přitom zůstat soucitnými lidi, kteří prostě odsuzují to, co se děje zvířatům, odsuzují utrpení a násilí, ale dál to konzumujeme. lidí, tohle je pravdu tak jako infografika, je to nějaký odhad, ale myslím, že je to naprosto přesný. 95% lidí odsuzuje zbytečný zabíjení a násilí zvířat. A 95% lidí jí produkty přesně tohohle. Teď je otázka, jak je to možný, jak je možný, že to ty lidi nevidí, že si prostě namlouváme, jak ty zvířata prostě máme rádi a nechceme, aby zbytečně trpěli. A pak děláme přesně to samé. Jednou z těch odpovědí je kognitivní disonance. Asi možná se trochu odborný pojem, já doufám, že možná někdo o tom slyšel a tak jenom jako stručně vysvětlím. Kognitivní disonance je odpověď na to, proč lidé reagují tak, jak reagují, když je konfrontujeme s realitou. A jak je možné, že když my jim ukážeme to, co se se zvířaty děje, tak oni to prostě neřeší a zablokují to. Jsem si tam chtěla dát člověka, mám tam kočky místo toho, tak se budeme bavit o kočkách. Kognitivní disonance je skutečnost, kdy chování člověka nekoresponduje, či je v přímém rozporu s hodnotami a přesvědčeními. Někdy se tomu říká prostě, nebo takhle, disonance je nesoulad, kognitivní nesoulad, poznávací nesoulad, někdy se tomu říká attitude behavioral gap, prostě mezera mezi postojem a chováním. V našem případě zjednodušeně tedy kognitivní disonance znamená to, kdy my děláme něco, ale zároveň to brutálně nekoresponduje, či je v rozporu s tím, co si myslíme. A to je právě ten graf těch 95%. Jo. O čem to je? My, 95% většina lidí nesouhlasí s tím, co se děje se zvířaty a zároveň to konzumují. Důvodem je lidská mysl, lidé máme silnou potřebu zachovat si integritu, konzistentnost a jistotu, že se chováme racionálně a že naše chování je v souladu s tím, co hlásáme. To znamená, já věřím v něco a taky se podle toho tak chovám. To je to, čemu my chceme věřit. My chceme věřit, že naše chování je naprosto v souladu s tím, co hlásáme. Jenomže, jak už víme, tak co se týče vztahu k těm zvířatům, je mezi hodnotami lidí a mezi jejich chováním ohromná propast. A kognitivní disonance je o tom, že v okamžiku, kdy my jsme konfrontováni s tímhle, s tím, že naše chování naprosto není v souladu s tím, co si myslíme, a že naše jednání je nekonzistentní, tak dochází ke krizi a potřebuje tenhle nesoulad vyrovnat. A ten nesoulad vyrovnáváme několika způsoby. Změnou jednání. Pokud naše jednání, konzumujeme maso, není v souladu s tím, čemu věříme, zvířata by neměla trpět, můžeme změnit svoje jednání. Nebo můžeme změnit to, co zastáváme. Můžeme změnit vnímání svého jednání tak, abychom měli dojem, že je v souladu s našimi hodnotami. A nebo můžeme popřít cokoliv, co nás na nesoulad upozorňuje. Znovu, ideální by bylo, zjistíme, že se zvířaty zachází špatně, není to v souladu s tím, čemu věřím, změním svoje jednání, stanu se veganem. Jenomže to je naprostá minimum. Druhá možnost by byla, změním to, co zastávám. Já už prostě nevěřím, že zvířata mají právo na život. Já se chovám tak, že jim to právo na život beru, takže bych měl změnit to, co zastávám. Já už prostě nevěřím, že ta zvířata mají právo na život, což samozřejmě neudělá nikdo.
Další možnost je změnit vnímání našeho jednání tak, abychom měli dojem, že je to v souladu. A právě zde dochází ke všem těm výmluvám, omluvám, racionalizacím. My zjistíme, že děláme něco, my zabijíme zvířata a je to v rozporu s tím, co děláme, takže si řekneme, to zvířata netrpí. Jo. Moje jednání, konzumace masa, už není v nesouladu s mým odmítáním utrpení zvířat, protože ta zvířata prostě netrpí, takže je to v pořádku. Já vlastně pořád dělám něco konzistentního. Jo, je maso, ale ty zvířata to prostě moc nevnímají. Znova, hospodářská zvířata jsou hloupá, takže to prostě není to samé, jako kdybych sněd psa. Kdybych sněd psa, tak je to divný, je to prostě strašný, ale ta zvířata to nevnímají, takže prostě je to v pořádku. No a to Dčko, popření cokoliv, co nás na nesoulad upozorňuje. To je přesně to. My popřeme tu informaci a popřeme toho člověka, který nám přišel říct, že děláme něco nekonzistentního. My tu informaci totálně blokneme, začneme zesměšňovat, přijdeme do útoku, zpochybníme toho člověka, který nám tu message přišel dát. Jo. Tohle je právě ten důvod, proč velká část společnosti a priori vegany nebo vegetariány interpretuje jako zaujatý, hysterický, militantní, misantropní. Právě protože my potřebujeme popřít a zpochybnit to, respektive toho, kdo nám sem přišel říct, že děláme něco špatně. Takže je to prostě dál v pořádku, protože ty lidi, kteří nám to říkají, jsou zaujatý, oni neříkají pravdu, oni jsou prostě jenom divní, přišli nám sem vynadat, můžeme dál s klidným srdcem dělat to, co děláme a ignorovat jejich poselství. Kognitivní disonance zároveň nastává tehdy, kdy jsme konfrontováni s informací, která je zcela v rozporu právě s tím naším dosavadním buď chováním nebo poznáním. V tomhle případě, příklad, jsme konfrontováni se situací, že, nebo s informací, že zvířata ve velkochovech trpí. A co teď můžeme udělat? Buď můžeme změnit svoje chování, to znamená, staneme se vegetariány nebo vegany, prostě přizpůsobíme svoje poznání a chování té nové informaci. A nebo, což je samozřejmě mnohem jednodušší, změníme vnímání té informace tak, že ji zpochybníme. To znamená, to není pravda, ta zvířata netrpí. Je to zaujatý, je to sfalšovaný, to se u nás neděje, to se děje v Americe. Je to výjimka. To není důvěryhodný zdroj, prostě jste si to od někud vytáhli, tohle se neděje. A nebo ukážete fotku, že zvíře trpí a ten člověk vám řekne, ale to zvíře na té fotce ve skutečnosti netrpí. Je moje v té kleci prostě v pořádku. Takže když za váma přijde někdo, kdo vám dá informaci nebo předává informaci, která je jako dost zásadně nesouladí s tím, čemu zastáváte, tak je prostě strašně snadný tu informaci zpochybnit, změnit její vnímání a prostě říct, takhle to není. To je prostě zaujatý, to tak není, já to prostě vnímat nemusím. To takzvaný confirmation bias, prostě my informace vyhodnocujeme tak, aby potvrzovaly naše přesvědčení. A to je právě ten důvod, proč přijít s člověkem za informací, za faktem, s tím, že se děje něco špatného, prostě většinou moc nefunguje, protože ať ten argument podáme tak, jak podáme, může to být tisíckrát podložený a ten člověk to prostě bude vnímat tak a bude to chtít vnímat tak, že to prostě není pravda, že je to zaujatý, že to prostě nemusí řešit. Tady na tom je zajímavý to, že člověk upozorněný na svou iracionalitu často reaguje ještě mnohem větší iracionalitou. Že máme, kognitivní disonance funguje tak, že my máme snahu ten nesoulad, tu tenzi mezi tím, co si o sobě myslíme a co nám ukazuje někdo jiný, že děláme špatně. My máme potřebu ten narušený dojem sám ze sebe nějak vyrovnat a to vyrovnat za každou cenu, i kdyby to bylo za cenu kompletního nesmyslu. Jo, v našem případě tohle může být, vy ty lidi konfrontujete s tím, že dělají něco špatně, když jedí maso a oni začnou jíst ještě víc masa. Prostě sami si, hlavně sami sobě, si potvrzují, že je to vlastně v pořádku a že jejich chování není v nesouladu s tím, co dělají a ještě víc si prostě jako musím teda dokázat, že je to v pořádku, takový to zase na, já to nechci slyšet, prostě jíst maso je v pořádku, budu ho jíst ještě víc a ještě víc, abych si teda jako sám sebe přesvědčil, že je to vlastně v pořádku. Já jsem třeba setkala s tím, když jsem byla s menšíma jedněma dětma a oni zašlapávali broučky. Já jsem jim říkala, že to jako není úplně v pořádku. A oni reagovali tím, že běželi a zašlapali jich ještě strašně víc, ještě mnohem víc. Jako takový to, ne, prostě je to tak, je to v pořádku a ještě si jako potřebuji víc dokázat, že je to v pořádku a že nedělám nic špatného. Zároveň jsem se teda setkala s tím, kdy jsem se bavila s dospělým člověkem, o tom, že nebo respektive jsme nějak jako se dostali k tomu, že
že konzumace masa není úplně v pořádku. A i ten dospělý člověk reagoval tím, že šel zašlápnout nějakého brouka. My jsme prostě byli na cestě a on prostě, říkám, bavíme se teda o tom mase, a on mi prostě šel ukázat, že je to v pořádku, že s tím nemá problém, že prostě jako ano, je to v pořádku, já ti to tady ještě tisíckrát ukážu, a že prostě zašlápnout nějakého brouka, jakože prostě iracionalita, naprostá iracionalita. A já na tohle doporučuji úplně úžasný, přečíst si na Wikipedii v angličtině heslo kognitivní disonance. Tam jsou příklady studie psychologické, kdy ukazuje, že člověk si často vymyslí úplně totální hloupost, jenom aby se nějak vnitřně uchoval tu svoji jako integritu, že nedělá nic špatného. Fakt doporučuji, tam jsou často tak bizarní konstrukce, že já sama jsem vůbec nechápala. Jo. My prostě často si my očekáváme, že psychika funguje nějak, že člověk funguje nějak, ale ve skutečnosti většina lidí funguje naprosto iracionálně. A my jsme pak úplně v šoku, jakým způsobem lidi jsou schopní, my všichni jsme schopní si to naše chování iracionálně omlouvat. Já bych opustila tu kognitivní disonanci a posunula bych se k dalšímu, čemu jsme se tady bavili. Nejlepší obrana je útok. V okamžiku, kdy my konfrontujeme lidi s tím, že se podílí na něčem špatným, člověk to okamžitě vnímá jako obvinění. A to i v okamžiku, kdy vy to obvinění vůbec nevyřknete. Vy prostě jenom přijdete za někým s tím, asi to známe úplně každý. Prostě jdete někam na jídlo a objednáte si vegetariánské jídlo a ten člověk hned, ty jsi vegetarián, ty nejíš maso a víš, že je to v pořádku, víš, že to maso je prostě potřeba, nebo že ty zvířata netrpí a to jako chceš všechny ty zvířata tady vypustit. Vy ani nemusíte říct, že jste vegan, nebo že prostě o něčem věříte, ale ten člověk automaticky má tak zosunutý pocit viny, že jakýkoliv zpochybnění toho systému, toho, že já teda jím maso, vnímá jako obvinění a jako konfrontaci a obvinění jeho samotného, protože ty naše hodnoty jsou tak internalizované, že my prostě, pokud někdo zpochybní naše hodnoty, tak to znamená, že zpochybňuje nás samotný. A logicky máme potřebu se obhájit, máme potřebu se bránit. Už jenom, když je tam prostě hrozba toho, že by někdo zpochybnil naše hodnoty, je to potřeba se psychologicky dostat do jakoby méně ohrožujícího prostředí. To znamená, my se začneme okamžitě bránit a právě tady vznikají všechny obrané mechanismy. A obrané mechanismy, odsud pramení všechny ty útočné poznámky, agrese, hádky, obviňování. Nejlepší obrana je útok a v okamžiku, kdy my se cítíme ohrožení a očekáváme, že teda někdo ty naše hodnoty zpochybní, přijdeme do útoku. Všechny ty omluvy, že prostě ty seš arrogantní a tohleto, všechno pramení odsud. Další obranou reakcí, už u tohohle budu za chvíli končit, je právě, jak jsem říkala, to mě se to nedotýká. Takový to, jdu zašlápnout broučky, nebo prostě začnu jíst ještě víc masa. My sami sobě, hlavně sami sobě, myslíme si, že hlavně ostatním to dokazujeme, ale především sami sobě si dokazujeme, že nás to netrápí, nás to nezajímá. Jenom, že ve skutečnosti je to dost zoufalá reakce a taková jako iracionální reakce na tu naši vnitřní nejistotu, že my si ve skutečnosti uvědomujeme, že je to problém, ale navenek se snažíme ukázat, jak jsme strašně drsní. A tohle se právě znova dělo u těch vojáků, kteří jeli na východní frontu vraždit židy. A velká část těch lidí, těch vojáků, ať byli vychovaní v nějakým systému, nějakým jako militaristickým systému, jim to dělalo problém. Jim prostě dělalo problém seřadit tady vedle sebe ženy, muže, děti a postřílet. A jelikož ten vliv kolektivu v těch jednotkách prostě fungoval, takže oni prostě museli, tak tam byla naprosto jasná reakce, že my těm ostatním, my těm klukům musíme dokázat, že mě to netrápí, že já nejsem citlivka, že já to prostě zvládám, že já to dávám. A právě v tomhle okamžiku nejlepší obrana je útok. Ty lidé reagovali, nebo ti vojáci reagovali tím, že prováděli ještě extrémnější násilí. Přesně to, jdu zašlápnout brouka, abych někomu dokázal, že mě to teda netrápí. No a ti vojáci právě tady začínali ty největší excesy, co se děli s civilisty i s židy, aby sami sobě a těm klukům okolo ukázali, že mě to netrápí, já jsem drsný kluk, mě to prostě netrápí a jdu tady pobít prostě ještě mnohem víc lidí. A to je právě to, co funguje i u těch lidí. V okamžiku, kdy my se bojíme, že teda jako někdo na nás uvidí, že nás to trápí, tak reagujeme mnohem ještě víc. Tady vznikají i takový ty vtipy, jak prostě zpochybňujeme vegany, nebo ukazujeme, že jsme teda jako ještě víc drsní, ještě větší kluci. A právě takový ty vtipy, jakože ještě teda jako víc masa, nevadí mi to, vznikají tady. Myslím si, že je důležitý pochopit,
proč lidé okamžitě útočí. To je právě tohle. Konfrontace, cítíme se obvinění, máme potřebu se obránit, obranný mechanismy. A taky je důležité vědět, jak s tím nakládat. To znamená zejména předcházet tomu, aby vůbec k těmhle obranným mechanismům došlo. V okamžiku, kdy se budeme bavit s lidmi, na rovině tady ty jejich potřeby se obhájit a ospravedlnit naše chování, tak je v podstatě nemožný k těm lidem proniknout a opravdu proniknout těmahle jejich mechanismy. Takže myslím, že je opravdu důležitý vědět, proč tyhle mechanismy fungují a určitým způsobem je obejít, což je to, čemu se teda budu věnovat dál. Chtěla bych tady ale ještě zmínit něco, a to je sociální rozměr konzumace masa. Je to doprovodný faktor, který hodně silně formuje, dotváří a napomáhá té psychologii toho, že je v pořádku konzumovat maso. Já jsem tady trochu vycházela z dalšího kolegy, který se zase sociolog anglický zabývá právě rozměrem konzumace masa. Myslím si, že je to hodně zajímavý. Těch sociálních faktorů je hodně, je to jednak tlak okolí, rodiny, vrstevníků, party. Prostě nechci být před kamarádama citlivka, tak prostě to maso jím a vůbec mě to netrápí. Je to zvyk, tradice, prostě to tak děláme běžně. Je to rutina, pohodlnost a známost. Velká část lidí jí maso prostě, protože je to to jediné, co zná, vědí, kde si to koupit, nevědí, kde by si koupili nějaký veganský pomazánky. Takže prostě volíme ty nejsnazší cesty, což je pochopitelný, prostě je to dostupný, takže to prostě nejjednodušší. My si musíme uvědomit, že ta brutální masáž toho, že je to v pořádku, probíhá už od malého. Zvířátka se na té farmě mají prostě strašně krásně, jsou všechny ty veselé reklamy, jak jsou ty zvířátka v pohodě. A jakmile jenom trochu naznačíme pochybnost s tímhle systémem, tak hned odešat slyšíme. Ale s těma zvířatama je zacházeno dobře, ty chovy jsou pravidelně kontrolovaný, na jatkách je všechno podle předpisů, takže prostě všechno je v pořádku. Tady jednak už jsem teda ukazovala ty bizarní králičky a prasátka. A to pod tím je, tuším, jestli se nepletu, nějaká brožurka, kterou teďka dává Albert, sbíráte nějaký samolepky a děti pak si můžou jako mít vlastní farmičku a zvířátka. A tady, nevím, na kolik je to vidět, je tam napsáno, my prasátka nepotřebujeme příliš životního prostoru, proto nás někteří farmáři chovají průmyslově. Jo, prostě pohoda. A tohle dostávají děti. V tomhle vyrůstají děti, je mi 5, nebo nevím, je mi 8 a dostanu takovouhle brožurku, že nás zvířátka to vlastně baví, my se tady máme dobře, že jsme zavřený v tom velkochovu, jo, prostě pohoda. My si musíme uvědomit, že v okamžiku, kdy přicházíme za člověkem a snažíme se ho s ním konfrontovat, tohle je jeho realita. Tohle je to, co zná, tohle je to, v čem vyrostl a nic jiného ten člověk nezná. My v okamžiku, kdy mu přijdeme a řekneme mu, že je to úplně jinak, je samozřejmě mnohem snaží se jako přichytit k tomu, že je to tak, jak to znám a já tě nechci poslouchat. Je to prostě takhle, já jsem v tom vyrost a takhle to je a je to v pořádku. Další důležitá věc je, maso funguje jako statusový symbol. Statusový symbol, nevím, jestli znáte, znamená to prostě něco, nějaký objekt, který nám umožňuje se cítit jako součást nějaký vrstvy společenský. To je právě ten výzkum, který dělal jeden ten kolega a jeho teorie je, že maso v naší společnosti znamená, to se prostě rovná, drsní chlapy jedí maso, je takový to man thing, prostě skutečný chlap jí maso. A on tvrdí, že maso jakožto symbol sociálního postavení znamená, že velké množství lidí nejí maso kvůli chuti, i když to tvrdí, ale kvůli tomu, co to znamená jíst maso. Ty lidi to popírají, nejsou ochotni to přiznat, ale ve skutečnosti podle téhle teorie lidem nejde o to, že to maso nějak chutná. Oni ty veganský burgery chutnají víceméně podobně. Oni to maso jedí proto, co to znamená jíst maso. Jsem drsnej chlap. Jíst veganský burger prostě není pro drsný chlapy. Jo, klasika, real men eat meat, nebo prostě jo, keep calm, eat steak. Prostě pohoda. Tady bych dodala k tomu, že maso signifikuje určitý společenský postavení. V evropské společnosti již od středověku maso opravdu fungovalo jako ten největší statusový symbol. Maso jedla jenom šlechta a králova družina. Oni v podstatě nejedli nic jiného. Znamenalo to, že oni si to můžou dovolit.
A k rozšiřování konzumace masa dochází teprve v okamžiku, kdy bohatnou ostatní vrstvy a mají potřebu si dokázat, že oni si to taky můžou dovolit. Že prostě jako jsem na tom společenském žebříčku se posunul o něco dál. A tady ten obrázek, který jsem nenašla nic středověkýho, ale ona opravdu, ta šlechta a králová družina a podobně, si, oni opravdu jedli jenom maso. Opravdu jenom maso. To je taky důvod, proč většina z nich umírala tak brzo, protože prostě dostali dnu. A tohle je teda jenom jako ukázka, myslím, že ten obraz se dokonce jmenuje Správce kuchyně. Jo, prostě tohle je kuchyň, tam samý jako drží teda nějakou zeleninu, ale jinak naprostá většina tohohle je maso. A už v tomhle okamžiku od středověku prostě to maso opravdu v té společnosti má tak vysokou roli, že jíst maso znamená, já mám nějaké postavení, já mám nějaké společenské postavení, je to znak důstojnosti. Dalším aspektem tohohle je, to ten kolega teda taky studoval, že na to existuje mnoha studií, vnímaná chuť produktu není ovlivněná tím, jak to jídlo skutečně chutná, ale co si o tom jídle myslíme a co si pod tím jídlem představujeme. Tam byly studie, kdy lidem bylo dáno úplně totožné jídlo nebo nějaká potravina a lidé hodnotili tu potravinu jako chutnější v okamžiku, kdy buď jim bylo řečeno, že je to nějaká značka, nějaká prostě, nevím, snickerska nebo něco, a nebo tomu jídlu je přiřčeno vyšší místo na hodnotovém žebříčku. To znamená, že my, když to maso hodnotíme jako nějaký symbol moci, ač nevědomě, tak máme pocit, že nám to jako chutná víc. Přitom ve skutečnosti nějaký ten burger veganský je k nerozeznání, ale my si to maso spojujeme s něčím mnohem lepším a chutnějším a potřebnějším, protože nám to prostě dává ten pocit, který chceme. A tady je důležitý, ono to opravdu není o té chuti. Je to o tom, co si pod tím masem představujeme, a to je to, proč my si, je to ta odpověď na to, když nechápeme, proč si ten člověk prostě nemůže dát ten veganský burger, když to chutná stejně. Takže ono to o té chuti právě není a je to právě o tom, co to znamená jíst maso. Další, co bych tady zmínila, jeden z posledních aspektů konzumace masa, bystander effect, efekt přihlížejícího. Když s tím, co se děje zvířatům, nikdo nic nedělá, tak to přece nemůže být tak strašný. Kdyby to bylo tak hrozný, tak s tím někdo určitě už něco dělá. Jenomže nikdo s tím žádný povyk nedělá, takže to vlastně zas tak hrozný určitě být nemůže. To je takový to jako toužebný přání. A znova, tohle úplně se mně stejně fungovalo při deportacích Židů do koncentračních táborů. My máme zákony a není přece možný, aby to bylo tak strašný, aby se dělo něco tak hroznýho. Žádný velký bezpráví se prostě dít nemůže, protože kdyby se dělo opravdu něco strašného, tak s ním někdo něco dělá. Ale nikdo s tím nic nedělá, takže to vlastně bude v pořádku. Ideologie normativity. Máme zákony. Máme zákony, všechno se děje podle zákona, je to v souladu s normami, máme zákon na ochranu zvířat. Kdyby ta zvířata opravdu byla trápená, tak to není možný podle toho zákona, takže je to prostě všechno v pořádku. Dál bych se věnovala tomu, jak vůbec probíhá ten proces přijetí, že my jsme teda dělali doteďka něco špatného a to přiznání, přiznáme si sami sobě, že teda jako jsme dělali něco nekonzistentního. Je potřeba si uvědomit, že pro lidi, pro většinu lidí, opravdu je potřeba obrovský skok přes všechny tyhle faktory, co jsme zmínili. Od toho, že jsme v tom vychovávání od malička, že si maso spojujeme s nějakou mocí. Většina lidí přes tohle všechno musí přeskočit a my to od lidí očekáváme téměř automaticky. Takový to, já jsem jí ukázala skutečnost, že teďka to prostě musí pochopit, to je úplně jasný. Jenomže bohužel, jenom protože jsme to tak snadno a rychle zvládli my, neznamená, že je to standard, my jsme menšina. Bohužel, naprostá většina společenských změn je snadná jenom pro menšinu. My jsme opravdu naprostá menšina. A většina lidí musí projít čím tím, musí překonat všechno tohle, co jsme řešili. A pro většinu lidí to bohužel skutečně není jednoduchý proces. My si můžeme říct, že hele, ale jako já znám spoustu veganů, který se přesto taky dostali strašně rychle, prostě jim stačila informace a bylo to jednoduchý. Jenomže když se podíváte na to, kolik nás opravdu ve společnosti je, tak jo, my jsme opravdu 1%. Další věc je, že většina z nás veganů jsme se k veganství dostali v mládí, nebo tak nějak jako v mladém věku, kdy je člověk nejméně závislý na tlaku okolí, na názoru okolí, takže se to opravdu dělá snadno, ale když my přijdeme za svýma rodičema, kteří už mají rodinu,
žijou v tom 40-50 let, tak už to opravdu tak snadný není. Myslím, že je důležité si uvědomit, co všechno znamená pro člověka přechod k veganství. Pro mnoho lidí skutečně stát se veganem znamená změnit opravdu hodně. Já bych řekla, že hlavně tohle je na menším městě. Často v očích lidí stát se veganem znamená stát se outsiderem, prostě izolace. Stát se z příslušníka té normální většiny, příslušníkem nějaký antispolečenský kontrakulturní menšiny. Najednou já to začnu všechno bořit a často to pro spoustu lidí znamená i kompletní změna životního stylu. Když prostě většina vašich přátel jí maso, najednou vy prostě s nima nemůžete jít do té restaurace, nebo jste majitele restaurace, jo? Jste majitele restaurace, která prodává maso a najednou byste se měl stát veganem. Je s tím spojená zároveň i celá změna toho myšlenkového systému, čemu já jsem doteďka věřil. Celý ten koncept, celá představa o tom, jak to ve světě funguje, že teda jako se zvířatama se jako zachází spravedlivě a že je v pořádku, je v tom případě jíst. A i ty představy o sobě. Jo. Musíme změnit to, že my jsme 20, 30, 40 let dělali něco totálně špatného a mysleli si, jak jsme strašně soucitní lidi. Jo. Další, k čemu bych se teda jenom chtěla jako vyjádřit. Spousta lidí nám řekne, že stát se veganem je složitý. A my jim řekneme, ne, není. Však můžeš jít tady prostě do DMka si koupit sojový mlíko. Jenomže pro spoustu lidí, znova, hlavně na malém městě, znamená stát se veganem. Už nemůžu chodit do naší oblíbené cukrárny, protože bych tam blbě koukala, mohla bych si dát jenom černý kafe, už si nemůžu dát zmrzlinový pohár. Když půjdeme s manželem do naší oblíbené kavárny, tak už tam prostě nebudu mít co dát. Manžel si chce dát palačinky, pro mě tam nic není, takže tam budu sedět na suchu. Jo. Pro spoustu lidí, lidé si prostě nechtějí přidělávat starosti. Na jednu stranu my si můžeme říct, ale ty zvířata to mají mnohem horší. Na druhou stranu, když si vezmete, spousta lidí, hlavně ve starším věku, prostě má práci, rodinu, nemají dost peněz, chtějí si vydělat na dovolenou, mají spoustu starostí a vy teďka za nima přijdete a řeknete jim, přidělej si další starost. Pro velkou část lidí veganství znamená další starost. Budu si muset kompletně jako zjistit prostě všechno, kde se to schání, nebudu moci sem. A je pochopitelný, že pro velkou část lidí tohle je prostě opravdu náročný. A my, když jim řekneme, ty jsi blbej, to je prostě úplně jednoduchý, ty si tady prostě přijdeš do DMka, koupíš si sojový mlíko a ty se akorát vymlouváš a prostě nechceš to řešit, tak jako samozřejmá reakce těch lidí je, řekne, si prostě řeknu, že jsme magoři a nechtějí nás dál vnímat. My víme, že to jde a že většina těchto výmluv jsou prostě malichernosti, ale myslím, že je důležité se smířit s tím, že tyhle stereotypy existují a že je na nás, aby jsme to vyvraceli. Ti lidi mají stereotyp, že veganství je těžký a my jim nemůžeme klást za vinu, že oni si to sami nezjistili, že jako ty možnosti tady jsou a ty jsi to nezjistil, takže prostě jsi jako blbej, protože to jde a měl jsi to sám zjistit. My jsme tady od toho, aby jsme všechny tyhle strašné stereotypy překonávali a nemůžeme prostě těm lidem klást za vinu, že oni si to jako nezjistili a že jsou ignorančtí a že to prostě jde a oni to jenom nechtějí řešit. Zkrátila bych tohle, stejně jako proces popírání skutečnosti, je i proces přijímání skutečnosti a proces změny hodně specifický a my nemůžeme očekávat něco automatického. My nemůžeme očekávat, že jenom protože to fungovalo snadno nám, že mě stačilo prostě se podívat na nějaký fotky a stal jsem se veganem a najednou jsem si zjistil, kde se ty paštiky prodávají a prostě pohoda. To neznamená, že to bude pohoda pro 90% lidí. A smiřme se s tím, že to pro 90% lidí pohoda nebude, že to bude pro ně těžký a že to prostě úplně jako moc chtít nebudou a že jim v tom prostě musíme pomáhat. My si můžeme říct, proč my bychom jako měli těm lidem pomáhat se stát vegany, když oni si to mají zjistit sami, je to jejich morální zodpovědnost, jenomže takhle to prostě není a my se musíme, jako, buď můžeme jít hlavou proti zdi a říct si, ty lidi jsou ignoranti, mají si to zjistit sami, my jim přece tady jako nebudeme něco servírovat, jenomže musíme. Můžeme dělat, že ne, ale jinak se prostě k té změně nedostaneme. Abych se teda dostala k tomu, k té druhé části, jak, když už víme, jak funguje psychologie konzumace masa, jak funguje psychologie šíření změny a šíření veganství. Je tady asi Lukáši? Lukáši, mám půl hodiny, tak bude v pohodě, když jako do té půl hodiny skončím teda. Že trošku asi jako přetáhnem.
Myslím, že je důležitý pochopit, což už doufám, že jsme trochu udělali, skutečný důvody, proč ty lidi pokračují v té konzumaci masa, čím se před naší informací brání, jaký tam jsou ty bariéry a jak tyhle bariéry obejít. Já budu vycházet hodně z toho výše, co už jsme zmíněnýho, a tady, když se teda budeme bavit o tom, jak šířit to veganství, tak nebude to nějaký komplexní know-how, co všechno dělat, nějaký manuál. Snažila jsem se tady jenom vybrat i vybraný aspekty, které nás můžou inspirovat, anebo které se mně případně v nějakých studiích ukázaly jako efektivní. Musím začít základníma premisama komunikace s lidma. Myslím si, že tohle je pro mě tohle je moje životní motto a myslím, že je to strašně důležitý. Temnotu nevyžené temnota, temnotu vyžené jenom světlo. Nenávist nevyžené nenávist, nenávist dokáže vyhnat jenom láska. V okamžiku, kdy my půjdeme za těma lidma se vztekem, s nenávistí, s arogancí, tak nikdy nedocílíme toho, že ten člověk soucitně otevře svoje srdce a přijme změnu. Další citát, možná někdo znáte Colleen Patrick Goodrow, je to kuchařka, já ji mám moc ráda, protože ten její přístup je úžasný. Já přečtu ten její citát celý. To nejlepší, co vám, veganům, aktivistům, mohu poradit, je pamatujte si svůj příběh. Když zapomeneme, že i my jsme dříve byli přesvědčeni o nadřazenosti člověka nad zvířaty, začneme být arrogantní a ostatní odsoudíme. Nezapomenout, že i my jsme šli svou vlastní cestou, je základ. Opravdu jsem přesvědčená, že lidé jsou dobří a chtějí dělat to, co je správné a s tímto přístupem k ním přistupuji. Nevěřím, že lidé se každé ráno probudí a přemýšlí, jak být krutí. Jsem přesvědčená, že lidé se každé ráno budí a zapomínají myslet na to, jak být dobří a jak být soucitní. Pokud se obracíme k jejich soucitu, tak je to přesně to, co u nich vyvoláme soucit. Na základě toho, o čem jsme se bavili, si myslím, že je důležitý si připomenout, naprostá většina lidí nepokračuje v konzumaci masa jenom proto, že jsou sobečtí, ignorančtí, krutí, líní. Je důležitý se nenechávat nikdy svést k nenávisti, obviňování, pohrdání. I když nám to často přijde jednoduchý a máme k tomu tendenci. Jo? Ten člověk je prostě ignorant, on to slyšet nechce. Často člověk je ignorant a slyšet to nechce. Ale v okamžiku, kdy mi prostě přijdem s odporem a s tím, že my jim teda jako něco vtloukáme do hlavy, tak to prostě fungovat nebude. Další, o čem jsem přesvědčená, tohle není úplně pravda. Lidé nejsou ze své podstaty, jak už jsem říkala, doufám, že nejsem jediná, kdo si to myslí, zlí, nemají rádi krutost a utrpení, pouze žijeme v systému, kdy nám určitý procesy pomáhají potlačit a zakrýt naše vlastní skutečné hodnoty. A já si myslím, že je důležité opustit všechny ty naše představy o tom, jaký ten masožravec je a prostě neprojektovat si do něj stereotypy. Protože, jak si myslím, tohle opravdu není skutečnost. Pro lidi ta levá půlka, to jsou oni. Ta pravá půlka, my víme, že oni se toho dopouštějí, jenže naprostá většina lidí to nejsou oni. Oni prostě nejdou a nepodřežou to prase, protože by to nedokázali. Tak, aby to dokázali, museli by tam projít prostě spousta těch procesů. A my, když jim ukážeme tohle, nebo to prostě nazdílíme na zdi, tak je pochopitelný, že ty lidi prostě tohle popřou. Tohle já nedělám. Takový já nejsem. To nejsou moje hodnoty. Moje východisko je, že lidé mají tendence být dobří, ale prostě jenom dělají hodně špatné volby. To je to na levé straně. Lidi mají tendence být dobří, ale neuvědomují si, že dělají ty špatné volby. Další, co je důležitý, člověk, konfrontovaný člověk nesmí přejít do defenzivy a následně do ofenzivy. Je potřeba vytvářet pro ně, hlavně pro ně, nějaký bezpečný prostředí pro komunikaci, protože my, když přijdeme za tím člověkem a ten člověk byť jenom podvědomě vnímá, že ho jako budeme o něčem přesvědčovat, že mu budeme něco spát do hlavy, tak to prostě blokne. Většinou už jako v okamžiku, kdy dojde k tomu, že ten člověk přijde do té defenzivy a začnou tam fungovat ty obranné procesy, tak už většinou jako to další přesvědčování prostě nemá moc smysl, protože ten člověk se zablokuje, začne tam takový to, on je pomatený, on prostě říká neskutečné věci, nepravdivý, já to prostě slyšet nechci, on mě tady jde obviňovat. Prostě. Kdybych mohla fakt zakázat jednu věc v tom, jak se chováme, jak komunikujeme s masožravci, říkáme tomu jakkoliv, je nevyvolávat pocit viny. To je
Popravdě si myslím, že to je jako přisypat písek na zaživa pohřbenýho. Prostě lidi už podvědomě mají tak nepříjemný pocit, naprostá většina lidí má tak nepříjemný pocit ohledně toho, jak se chováme ke zvířatům, kterým brání přijmout tu skutečnost a pohlídnout pravdě do očí, že my v okamžiku, kdy začneme přidávat ještě větší porci viny, tak je to to nejhorší, co my můžeme udělat. Prostě jenom eskalujeme ten pocit viny, to znamená, eskalujeme ty obranné mechanismy, že to prostě nechceme slyšet a působí to prostě zcela destruktivně. Myslím si, že v zásadě platí, že čím větší pocit viny, tím větší obranná reakce. Znova, čím víc my v nich vyvoláme ten pocit viny, tím víc vyvoláme obranných mechanismů, který nám naprosto znemožňují těm lidem nějak dostat nějakou svoji soucitnou message. Jo. Samozřejmě, že je možný dosáhnout nějakého stavu, kde člověk sám se před sebou natolik zastydí, že mu to jako dojde a že bude donucen se změnit. Jenomže my si musíme uvědomit, že my se pohybujeme v prostředí, kdy existuje naše marginální skupinka veganů a pak existuje majoritní společnost, která naopak těm lidem říká, že je to v pořádku. Nikomu prostě jako nic necpeme, je to v pořádku, vy to děláte v pořádku. A v okamžiku, kdy my toho člověka konfrontujeme, tak ke komu se ten člověk obrátí, když v něm vyvoláme ten pocit viny? Až bude většina společnosti veganská, tak samozřejmě ten pocit viny v té společnosti člověka, jako ne, ten člověk to nevydrží. Všichni se na něj budou koukat skrz prsty a ten člověk se prostě změní. Ale v okamžiku, kdy my, nebo do doby, kdy my budeme minorita, tak je samozřejmě jednodušší se při tom pocitu viny vrátit zpátky k té naší společnosti, která nám nikdy nic vyčítat nebude a nic po nás nikdy nebude chtít. Jo. Do té doby, než my prostě žijeme v téhleté společnosti, jakmile začneme tomu člověku něco vyčítat, tak ten člověk se vrátí k těm 99%, který mu nic nevyčítají a který ho poplácají po zádech, že dělá všechno dobře. A na nás se prostě vykašle a nikdy už nás poslouchat nebude. Další, nebojujme. Nebojujme s těma lidma, nepřicházejme jako někdo, kdo jim prostě přišel něco spát do hlavy, kdo je v opozici, kdo je přišel soudit a vyvracet mu jeho chování. Cituju Terku, v jedné její přednášce, atmosféra války a boje ničemu nepomáhá. Tohle teda bylo, když si, teda jako, pardon, že se na tebe obracím, ale takový to, že ta studie, že výzkumníci, lidé, co pracují v laboratoři versus aktivisti, v okamžiku, kdy tam prostě dojde k tomu boji, tak jako nikdo těm zvířatům už nepomáháme, když prostě se nesnažíme komunikovat. A přesně myslím, že tohle je to samé. Prostě atmosféra boje s masožravci možná pomáhá našemu egu, ale ne těm zvířatům. V okamžiku, kdy my prostě jdeme do války, tak jdeme do války a buď jako vyhrajeme my nebo oni, ale nikdy se nesrovnáme, nikdy prostě ten člověk nepřijme naši message. Buď ho jako porazíme a ten člověk prostě odejde, ale nikdy ho nedonutíme. Myslím, že je pochopitelný, že když my vidíme to, co se s těma zvířatama děje a jak lidi dokážou být ignorantní a krutí, tak je to pochopitelný, že my jako máme potřebu ty lidi obviňovat, bojovat s nima, prostě přesvědčovat je silou. Jenomže ono to prostě bohužel působí tak, že nás to jenom ještě víc rozděluje a zcela znemožňuje jakoukoliv smysluplnou komunikaci. Myslím, že v tomhle případě, nebo jakoby z tohle vyplývá, že je dobrý přicházet za těma lidma s tím, že já jsem člověk, který považuje za důležitý mu předat nějakou informaci a fakta, o kterých vy jste třeba doteďka nevěděli. A já prostě jsem přesvědčen, že tohle je tak důležitý, že za váma chci přijít, prostě trochu jako jehovisti a sdělit vám tuhle tu informaci. No, jako bohužel, to teda je bod, který jsem vynechala, ale to jako takový to srovnat se s tím, že my opravdu pro ty lidi jsme jehovisti. My za nima přicházíme s informací, kterou oni slyšet nechtějí a my za nima přicházíme jako mesiáši s tím, že my jim to jako strašně předat chceme. A to je právě to, že jako prostě přijměme a přijďme za těma lidma s tím, že hele, ty to možná slyšet nechceš, ale já jsem přesvědčený o tom, že je to něco tak důležitýho a dobrýho, že prostě za tebou s tím přijít chci, ale nebudu tě do toho cpát, protože když ti to budu chtít do hlavy mlátit, tak to můžu zkusit, ale prostě to fungovat nebude. S tím souvisí. Vycházejme z toho, co nás spojuje, co máme společného, a ne z toho, co nás rozděluje. A co je to, co nás spojuje? To, co nás spojuje, jsou hodnoty.
Většina lidí, už jsme to tady řekli několikrát, věří, že se zvířaty bychom měli zacházet dobře a že zbytečný násilí, utrpení a zabíjení je špatný. A my sice můžeme říct, že jako ty lidi jsou přece ignoranti, když oni si tohle myslí a zároveň ty zvířata zabijí, ale, nebo nechají zabíjet, ale ve skutečnosti to, že tyhle lidi si to myslí, je úžasný, protože to je ten nejlepší startovací bod, kterýho my můžeme být. Naprostá většina lidí je přesvědčená, že se zvířaty máme zacházet správně a že utrpení je zbytečný. A z tohohle, když my vyjdeme, tak máme prostě úžasnou startovací pozici. Velká část lidí zároveň ochráncům zvířat nebo přírody a priori fandí. A samozřejmě pak je ta druhá skupina, která nás a priori nenávidí. Ale myslím, že je dobrý tohohle fakt jako využít a chytnout. A zdůraznit ty hodnoty, které v naprosté většině lidí mají pozitivní. A na těchto hodnotách stavět. Na tom jejich soucitu k těm zvířatům stavět. Důležitý prostě nestavit bariéry, ale stavit mosty. Prostě víc toho, co ty lidi mají společného s náma. A to je hodně věcí. Je to prostě přesvědčení, že zvířata mají právo na život a podobně. A z tohohle vít. Myslím, že taky teď jako praktická věc hodně dobrá startovací pozice je víc té naší zkušenosti a bavit se s těma lidma, jak my jsme to měli, že my jsme prostě taky to maso jedli a co nás donutilo se změnit, co nás donutilo se stát vegany a třeba jim i říct o tom, jako jaký my jsme měli problémy, že nám prostě taky jako chybělo to maso nebo něco takového. A když lidi jako uvidí, že se s nima opravdu bavíme, ne na nějaký jako moralistický rovině, ale prostě, že jako jsme všichni lidi a máme podobnou zkušenost, tak tohle opravdu ty lidi, myslím, hodně může motivovat. Další věc, soustřeďme se na systém a ne na jednotlivce. Problém, doufám, že tomu většina z nás chceme věřit, problém nejsou jednotlivci a to, že jsou strašně krutý. Problém je ten systém, který nám umožňuje zasouvat svoje hodnoty a podporovat něco strašně krutýho. To znamená, soustřeďme se na ten karnismus, na ten přístup naší společnosti ke zvířatům a ne na to, že vy jste strašně špatný člověk. Další je, problém jsou volby člověka, ne jeho charakter. To znamená ne, že ty jsi zlý člověk, ty platíš za smrt zvířete, takže jsi prostě arogant a krutý člověk, ale ty jsi možná dost soucitný člověk, ale děláš prostě špatný volby. Často to dokonce je takový, že velká část lidí prostě má hodně silné přesvědčení o tom, že máme být soucitní, že nemáme páchat násilí, ale přesto dělají špatné volby. A to je ten problém, to je to, na co bychom se měli zaměřit. Na volby toho člověka a ne na to, že ty seš špatný, ty seš zlej, ty seš krutej a vraždí zvířata. Tady myslím, že je taky důležitý si uvědomit, že to, jak moc to, ten karnistický systém je internalizovaný, že ty lidi si berou jakoukoliv kritiku jejich chování nebo voleb jako kritiku jejich samotných. A myslím, že tady je důležitý jako fakt dát najevo a rozlišovat, že my nepřicházíme s tím odsuzovat je jako osoby, ale i vaše volby, to, co vy děláte špatně. A znova zdůraznit, že já chci změnit tvoje volby, ale neznamená to, že si myslím, že jsi debil ty. Prostě tvoje volby jsou špatný, ale já uznávám, že ty seš soucitný člověk a nechci tady prostě jako měnit tebe. Další, konzumenti masa nejsou naši nepřátelé. A jenom protože jsme udělali tu etickou volbu, nejsme těmto lidem nadřazení. Možná se to těžko poslouchá, anebo možná si všichni řekneme, že jo, jasně, já se necítím nadřazený těm lidem a oni to nejsou moji nepřátelé, ale často potom spousta těch našich reakcí, aniž bychom si to uvědomovali, je přesně taková. My jsme prostě Facebook, úplně jako ideální příklad, spousta těch reakcí, ač my si jako myslíme, že se necítíme nadřazení těm lidem, tak ty naše reakce jsou prostě pasivně agresivní. A jedna otázka je proč. Proč? Důvod je ten, že naše hodnoty a postoje, jsme vegani, zvířata se nemají zabíjet, jsou natolik internalizovaný, že my každý útok na naše hodnoty, to znamená veganství je špatný, bereme, stejně tak jako ty masožravci, jako útok na naši osobu. Já jsem špatnej, ty když řekneš, že veganství je špatný, tak to znamená, že já jako vegan jsem špatnej a potom máme potřebu prostě reagovat, jo? Prostě vrátit to těm lidem a v tomhle okamžiku pak jakoby samozřejmě my se začneme vydělovat a najdeme na takový ten stereotyp my versus oni, my jsme ti, co to pochopili, oni jsou teď tupí zaslepení, ale myslím, že tohle je důležitý prostě pozorovat i naše reakce a být schopni upřímně posoudit, jestli náhodou skrytě nereagujeme
na základě toho stereotypu, že my jsme prostě lepší než oni. Taky si myslím, že je důležitý nezanevírat na ty lidi předčasně, neodsuzovat je předčasně, nebýt vůči nim skeptický, protože když začneme být vůči jejich schopnosti změny skeptičtí a otrávení, tak ty lidi to dost rychle poznají a prostě nás zazdí a z té situace vycouvou. Jedna otázka, která v jedné takové brožurce na tohle téma padla, jak máme získat z lidí spojence, což je přesně to, co potřebujeme, jestli chceme změnit společnost. Když je otevřeně či skrytě vnímáme jako své protivníky, jako někoho, s kým musíme bojovat, jako někoho, na koho zlížíme, koho musíme změnit, komu jsme nadřazení. Jak máme z těch lidí získat spojence pro tu naši snahu, když k ním a priori přistupujeme jako k někomu, koho teda jako musíme násilím změnit. Další karnistický systém nás již dopředu vykresluje jako militantní, extrémní, věčně kritizující. A my už tak máme tak stíženou výchozí pozici, že je důležitý fakt jim nedat žádnou další příležitost. Lidi nás pravděpodobně a priori budou vnímat jako nějaký odcizený, jakože my jsme ti, kdo jim přišli něco vnucovat a my tohle bariéru prostě musíme snižovat, ne ji ještě zvyšovat. Tady jenom bokem k tomu, jak nás systém karnistický vykresluje jako strašně militantní, prostě to, že vám všude všichni cpou, že maso je naprosto normální a musíte si to koupit, to je v pořádku, to je norma, tak to je, ale jakmile někde přijde nějaká veganská propaganda, tak prostě fucking vegans, prostě cpou mi to do hlavy, strašný, militantní, strašný prostě. Takhle to bohužel funguje. No a teď bych se chtěla dostat k těm pár, ještě máme chvíli času, k jenom takovým jako ukázkám, jaký pár příkladů, kde nám může být užitečná psychologie při šíření veganství. Jedním takzvaný facts don't matter, bohužel pouhé poznání skutečnosti v naprosté většině případů nevede ke změně chování. Ať se nám to líbí nebo ne, tak lidi, kteří jsou schopni se změnit po seznámení se skutečností, je naprostá menšina a vždycky to bude naprostá menšina. To, že my jsme byli se schopni změnit na základě toho, že nám někdo ukázal nějaké fotky, je to menšina. Naprostá většina lidí to takhle prostě nemá a je to jeden z největších omylů, kterých se vůbec dopouštíme. Takový to, když to zapůsobilo na mě, tak to přece musí zapůsobit na všechny. Když mě k přechodu na veganství stačilo zjistit, jak se s těma zvířatama zachází, tak to musí fungovat u všech. Když jim to ukážeme, tak to pochopí a stanou se vegany. No a v okamžiku, když to nezapůsobí, tak co my uděláme? Řekneme, že ty lidi jsou ignorantní, že jsou hloupí, že to nepochopili, začneme je ucuzovat. Nicméně psychologické studie ukazují, že samotná znalost těch fakt naprostý většině opravdu nevede k tomu chování. To takzvaný attitude behavior gap, lidské chování není racionální. Pokud by naše chování bylo racionální, tak zjistíme skutečnost, změníme svoje chování, protože to prostě dává smysl, jenomže ono to bohužel většinou takhle nefunguje a my, když si myslíme, že to prostě jako bude fungovat a pak zjistíme, že to nefunguje, tak nepřiznáme si, že možná ta taktika ukazování informací nefunguje, ale prostě obviníme ty lidi. To, že tahle samotná technika nefunguje, to jenom jako ukážeme jim fakta a oni to pochopí, ukazuje už to samotný, že to prostě nefunguje. To, že jako to je ten hlavní důklad, že to nefunguje. My prostě těm lidem, naprostá většina lidí se už nějakou formou setkala s informacemi o tom, co se děje ve velkochovech, jenomže naprostá většina lidí se nezměnila. A teď neřešme proč se nezměnili, ale soustřeďme se prostě na to, že to tak je a co s tím můžeme udělat, když zjistíme, že většina lidí na samotná fakta o tom, co se děje se zvířaty, nereaguje. Buď si můžeme říct, ty lidi jsou ignoranti, oni se prostě změnit musí a to, že se nezměnili, znamená, že jsou prostě zlí, krutí a budeme to do nich prostě cpát horem dolem. Půjdeme proti zdi. A i když nevidíme žádné výsledky, tak si řekneme, ne, oni prostě na ty fakta reagovat musí, tak jim to prostě nadspeme, nabombíme a jestli to neudělají, tak jsou prostě blbí. A nebo můžeme přijmout to, že to prostě nefunguje a budeme hledat jiné cesty. Myslím si, že je důležité vytvořit širokou platformu pro tu možnost změny, protože jako fakta jsou opravdu jenom jeden faktor toho, co lidi změní, ale pak je spousta lidí prostě, teda spousta faktorů, který musí následovat, aby lidi opravdu tu změnu přijali. Samotná skutečnost nefunguje. Další, nebo jakoby jenom co bych tady dodala, podle stejných výzkumů,
Jenom pouhý informování lidí a zvýšení povědomí a získání jejich podpory ještě vůbec nemění jejich chování a spotřebitelské volby. To znamená, že osvětové kampaně, které se soustředí jenom na změnu postojů, většinou mají zcela minimální dopad na volby těch lidí. Většina lidí s náma souhlasí, že zvířata jsou zneužívána a že vysoká konzumace živočišných produktů není dobrá pro zdraví, ale stejně svoji konzumaci nikdy nezmění. Většina lidí nám podepíše petici proti krutostem ve Velkochovech, jenomže každý si potom ty produkty toho utrpení koupí. A tady fakt jako nestačí, aby lidé s náma souhlasili a aby jako věděli, že se tam děje něco špatně a řekli, jo, je to špatně, my musíme cílit na tu změnu chování. To, že lidi s náma souhlasí, že se děje něco špatně, to prostě nestačí. Další, na co často se tak jako lidi různě ptáme, jestli fungují drastické záběry. To znamená, máme ukazovat co nejvíc utrpení, fotek utrpení zvířat. Možná budeme překvapeni a zklamáni, ale bohužel masivní ukazování drastických záběrů je podle mnoha studií prokazatelně ten nejméně efektivní způsob, jak někoho přesvědčit k veganství. Bavíme se teďka tady hlavně opravdu o tom masivním ukazování, to znamená, jako ukážeme jim toho, co nejvíc, ukážeme jim spoustu těch záběrů, kde teda trpí ty zvířata. Tahle studie byla prováděna hlavně na brožurkách informujících o veganství, kde zjišťovali, že ty brožurky, kde ukazují to utrpení těch zvířat, ty fotky, mají naprosto nejmenší dopad na změnu chování těch lidí. Ty lidi to prostě bloknou. Znovu vycházíme z toho, že lidi nemají rádi utrpení a většina na ty krvavé záběry zareaguje popřením. Prostě je to tak traumatizující, vyvolává to pocit viny, že já to prostě nechci vidět, bloknu to. Další ten aspekt je, že ty lidi mají pocit, že je tím vydíráme. Já jsem prostě měla na sešitu na střední nalepenou samolepku, kde bylo hezký telátko, prostě fakt jako hezký z fotobanky telátko a bylo tam napsáno nechci být řízek. A jenom jsem ten sešit měla na lavici a jedna spolužačka ke mně takhle přisedla a říkala, víš, že je to vydírání? A já jsem tam prostě jenom seděla se svým sešitem, ani jsem jí prostě nic neřekla. Jenomže ty lidi automaticky už mají takový ten pocit té viny, že jakmile vidí nějakou tyhle informaci, tak ji totálně bloknou a řeknou, já to nechci vidět, ty mě tím vydíráš, je to prostě, není to pravda, všechny tyhle omluvy. A tady se dostávám k tomu, jak teda se otázka, jestli fungují drastické záběry. Jeden aspekt, který mě hodně zaujal, když tady jako to srovnávám s tím holokaustem, je, že v 70. letech v Německu v rámci vyrovnávání se s holokaustem v té německé společnosti začaly být studenti gymnázií hromadně organizovány výlety do koncentráku. Výlety. Prostě ty studenti, ty celý třídy jezdili do koncentráku a bylo jim ukazováno, co se teda dělo s tím, že teda už se to nikdy nesmí opakovat. Ten holokaust se nikdy nesmí opakovat, že si prostě ty učitelé říkali, my jim ukážeme, co se tam dělo, aby pochopili, že už se to nesmí dít. No a co se stalo? Ukazovali jim prostě ty fotky těch zmrzačených těl a všechno tohle. A výsledek byl ne takový, že ty studenti si prostě uvědomili, že už se to nesmí stát. Ty studenti otupěli, začali si z toho dělat legraci a zesměšňovat to utrpení Židů. A právě tady vznikly, dneska to známe jako vtipy o Somálcích, vzniklo to jako vtipy o Židech. Ty studenti byli braní do koncentráku a pro ně to bylo něco tak drastického a traumatického, že oni to prostě popřeli. Začali to zesměšňovat a to jsou právě ty vtipy, proč Somálci, v tom případě Židé, nesmí chodit nad kanál, protože by propadli těma mřížkama, nebo prostě Židé jezdí na výlet tam, kam je vítr zavané, nebo prostě mají hodinky okolo pasu, což my dneska si říkáme o těch Somálcích, ale tyhle vtipy vznikly v těch koncentrácích, když ty němečtí studenti byli, jim byla tak jako tak nuceně konfrontování s tím násilím, že opravdu posadili tady do té místnosti a cpali jim tam ty hrozný obrázky, že oni to totálně blokli. To byli prostě mladí lidi, naprosto jako normální soucitní lidi, ale pro ně ta exposure, prostě to ukazování tak hroznýho utrpení, oni to prostě neunesli, takže oni to totálně zablokovali a začali si z toho dělat strašnou legraci a prostě hloupý vtípky, jo, jako je to strašně super, prostě asi dneska, jako když jste šli do Osvětimi a dělali tam selfiečko s nějakýma těma fotkama, jako je to strašně super, že tady jsou prostě ty fotky těch mrtvých Židů. No a pokud vycházíme z tohohle, tak vezměme si, co průměrný vegan sdílí na svojí facebookový zdi a co tam uvidí naši neveganští přátelé nebo
facebookoví přátelé, co uvidí na zdi běžného vegana. Utrpení, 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 utrpení zvířat. A my si myslíme, že čím víc jim to tam nabombíme, čím víc jim tam prostě nacpem těch fotek toho utrpení zvířat, tak tím líp, že ono to tak není. A dokonce je určitá hranice, kdy už to nejenom není účinný, ale naopak to ještě způsobí, že ty lidi prostě ty oči ještě víc přivřou. Jeden z příkladů. My si můžeme říct, jo, ty lidi to prostě potřebují vědět, potřebují to vidět, jenomže já jsem přesvědčená, že tohle je jeden z příkladů, kdy my si myslíme, že to strašně zapůsobí, že to těm lidem ukážeme, ale ty lidi prostě ty oči předtím přivřou. Tohle je něco, ani ne teda možná traumatického, ale něco tak jako hroznýho a hnusného, že ty lidi prostě tohle neunesou. Vy, když jim řeknete to, co máte na talíři, je tohleto, to je produkt tohohle, to je prostě moc, to je pro ty lidi prostě moc. A ta nejjednodušší reakce je, já to nechci vidět. Neukazuje mi to, já už to prostě příště neuvidím, já si tě bloknu z té zdi, nebo se prostě nebudu dívat, nechci to vidět. Nám to samozřejmě udělá jako relativně dobře, my máme dobrý pocit, že prostě jako to těm lidem ukazujeme, že jim to tam prostě fakt ukážeme a že to jako všechno změníme. Ale je otázka, změní to něco ve skutečnosti? A bohužel často nejenom, že to nic nezmění, ale ještě to způsobí, že ty lidi ty oči totálně zavřou. Další věc, co je dobrý si uvědomit, pokud člověk patří mezi tu menšinu, kterou změní, fakt jako stačí změnit obrázek trpícího zvířete, tak se to dost dobře stane na poprvý, na podruhý. Jenomže jestli to na toho člověka nezapůsobí na podruhý, na potřetí, na popátý, tak už to prostě na popadesátý, na postý prostě nefunguje. Je menšina lidí, která opravdu po zhlédnutí těchto záběrů změní svoje chování. Ale pokud nezmění, tak prostě jako cpát jim to tam 3 roky, už prostě nic jako nedocílíme. Můj záběr je, že je nejefektivnější drastický záběry používat, ale používat je střímně. Prostě to tam jako na zeď nadrobit jednou za čas mezi běžný příspěvky, ale prostě netapetovat to tam 3x denně. Má to mnohem větší dopad a lidi si tě nebloknou. Je důležité přemýšlet, protože opravdu spousta věcí, které děláme a myslíme si s dobrým svědomím, že děláme něco dobrýho, tak ve skutečnosti to působí tak, že ty lidi ty oči ještě přivřou, ještě víc. My si myslíme, čím víc jim to tam nacpu, tak tím líp, prostě budou mít informace, jenomže ono to tak nefunguje. Další, co bych tady možná ještě dodala, když jsem psala tuhle přednášku včera, tak jsem si vzpomněla takový to, jak si říkáme, kdyby Jatka měla skleněný zdi, kdyby ty lidi viděli, co se s těma zvířatama děje, tak by se jako změnili. Já jsem si vzpomněla, když jsem byla před pár lety v Řecku a byla jsem na nějakém trhu a teď jsem šla okolo jednoho stánku s masem a tam byl prostě pult s masem, řezník a za tím řezníkem visela koza, podřezaná, stažená z kůže a ještě z ní kapala krev. A jako změnili se ty Řekové nějak, změnili se ty lidi, když viděli tu skutečnost, to, jak to zvíře prostě jako skrvavený, nezměnili, ty lidi to prostě jenom popřeli. Ještě víc to prostě bloknou, to samé, co vidíme na ulicích o Vánocích kapři. My si říkáme, aspoň ty lidi vidí, jak ty zvířata trpí, že to prostě není za těma jatkama a vidí to skutečně, jenomže ty lidi to prostě nezmění, oni to bloknou a i ta strašná krve prolití, co se tam prostě děje, je to v pořádku. Já to prostě nevidím, vím, že se to děje, ale je to v pořádku. Ještě bych teda zmínila pár, nebo jakoby takový 2 psychologické aspekty, které opravdu si myslím, že jsou důležitý, když jako myslet na to, když ukazujeme fotky fakt týraných zvířat. Samozřejmě jako někdy ty záběry trpících zvířat pomůžou, ale jsou i důvody, kdy to nemusí být úplně taktický a kdy to může být kontraproduktivní. Jeden z těch aspektů je, že mrtvá těla a mrtvoly obecně mají nulovou až zápornou emocionální konexi a emocionální dopad. Ukazovat mrtvoly a zbídačená těla často vede naopak k apatii, negativní emoce, prostě spojíme si s tím negativní emoce. Tohle často, já jsem to teda jako nechtěla tady ukazovat, tohle nejlíp se dá ukázat na mrtvolách lidí, kdy často člověk, když vidí mrtvolu, nějakou zmrzačenou mrtvolu lidského těla, tak to prostě vyvolá opravdu jenom negativní emocionální vazbu na tu bytost. Jo. Prostě pro nás je to něco tak hnusného, že prostě spíš než aby jsme měli soucit, tak to prostě jako odsouváme. A to je další asi jako jeden z jako top věcí, kterou bych tady chtěla říct. Důvod je takzvaný blaming the victim, anebo svět je spravedlivý. Je to psychologický proces, který
funguje tak, že my bychom racionálně očekávali, že čím víc bude oběť bezbraná, čím víc bude oběť nevinná a čím víc bude trpět, tím víc k ní lidé budou mít sympatie a soucit. Jenomže výzkum ukazuje, že čím víc je oběť nevinná a čím víc nevinně trpí, tím víc mají lidé tendenci její utrpení obhajovat. Je to paradoxní, ale vysvětlím to. Důvodem je psychologický koncept takzvaně spravedlivého světa. Just world hypothesis. My chceme věřit, že svět je spravedlivý, svět dává smysl. Za správné chování následuje přiměřená odměna, to jsou tady ty šipičky, a za špatné chování následuje přiměřený trest. Když se chovám špatně, následuje nějaký trest a ten trest je přiměřený. My povědomě očekáváme, že věci fungují spravedlivě a přiměřeně. No a teď, v okamžiku, kdy se setkáme s naprosto nesmyslným, nepochopitelným a nezaslouženým násilím, tak máme tendenci si to podvědomě vysvětlovat tak, aby nebyla narušena ta naše představa o tom, že svět funguje spravedlivě. A to znamená v naprosté většině případů, ta oběť si to zasloužila. To je úplně častý u případů znásilnění anebo třeba kyselinové útoky na ženy. Ta ženská si to zasloužila. Ona toho chlapa provokovala, byla nevěrná, takže si ten kyselinový útok zasloužila. My se tak strašně snažíme zracionalizovat a vyrovnat se s tím, srovnat se s tím nesmyslným utrpením, protože je pro nás těžký přijmout, že ty jsme žili ve světě, kde se může dít naprostý bezpráví a ještě se to při nejhorší může stát každému. A my máme prostě představu, to se nemůže dít jen tak, musí zatím být nějaký důvod a snažíme se to zracionalizovat. To znamená, stalo se něco naprosto nezasloužený, nějaký prostě násilí, ona si za to může sama. No a v tomhle okamžiku u zvířat samozřejmě jako moc nejde říct, oni si za to můžou sami. Prostě to, že to prase tady trpí v té kleci, ono si za to jako mohlo nějak samo. A ta racionalizace v tomhle případě znamená, oni prostě netrpí. Není to tak špatný. My nechceme věřit, že svět je tak nespravedlivý, že by miliardy cítících bytostí tak strašně trpěly, aniž by si to nějak zasloužili. To prostě není možný, tak to nemůže být. Není to tak hrozný, ta zvířata prostě netrpí. My se snažíme se zoufale sami sebe podvědomě přesvědčit, že svět nemůže být tak krutý, jak to vypadá, a že když se teda něco strašného děje těm zvířatům, tak netrpí, protože by to prostě nemohlo být tak strašný. A v tomhle, myslím si, že je z tohle aspektu důležitý vědět, že někdy může být kontraproduktivní zdůrazňovat nevinnost a bezbrannost zvířat, a to bezmezný násilí, a to z jednoho důvodu. Svět přece prostě nemůže být tak hororový, aby někde na jatkách podřezávali zaživatelátko. To je prostě něco tak strašného, tak strašně nepředstavitelného, že prostě asi víme všichni, že často na jatkách jsou zvířata podřezávána při vědomí, protože omráčení moc dobře nefunguje. Takže prostě často se zvířata podřezávají zaživa a svět prostě nemůže být tak strašný, aby někde na jatkách podřezávali ta látko. To prostě není možný. A pokud se to děje, tak to zvíře prostě necítí. Není to tak strašný, to nemůže být tak strašný. Svět prostě není tak zlej. To tele prostě necítí, nevnímá. Myslím si, že tady je i důležité to uvědomění, že jako, jaký by to mělo důsledky, kdyby my jsme si uvědomili, že opravdu se děje něco tak strašného, že na jatkách podřezáváme živý cítící bytosti. Jaký by to mělo důsledky? My jsme si prostě museli uvědomit, že náš svět je tak strašně nespravedlivý, strašný, zvrácený. Je to prostě pro většinu lidí tak jako nesnesitelný, že to radši bloknou. To prostě nemůže takhle hrozně fungovat, tak to prostě nemůže být tak strašný. Přemýšlím, co teda během těch 5 minut vypíchnout, ale asi bych možná tak jako, lose the argument. Naším cílem není vyhrát argument s masožravcem. Už proto, že my ho s ním nikdy nevyhrajeme. My prostě s masožravcem, s člověkem, který má svoji racionalizaci, nikdy nevyhrajeme. A myslím, že je důležitý si uvědomit, pokud už argumentujeme, neskažme si ten už tak špatný dojem, který máme, upozadňujeme svoji potřebu se vyjádřit a svoji frustraci s tím, že prostě se zvířatama se děje strašná věc a soustředíme se jenom na tu message, kterou dáváme. A ta message je, na základě našich každodenních voleb trpí zvířata a každý máme možnost tyhle volby změnit. My máme často tendenci tam nacpat ještě co nejvíc informací, všechno, co nás jenom jako prostě podporuje tu naši myšlenku, že prostě je to zdraví tohleto. A neuvědomujeme si, že prostě čím víc jim tam nacpeme těch informací, tím víc je možností, na čem nás člověk může zpochybnit. A v okamžiku, kdy tohle je věc, kterou prostě nikdo nespochybní,
ty zvířata trpí a trpět nemusí. V okamžiku, kdy si to vybereš, tak už prostě děláš něco strašně špatného. A často nemá smysl tam prostě spát spoustu argumentů, jakože je to zdraví a tohleto, protože na tom nás ten člověk strašně snadno nachytá. Jenomže když jim řekneme jenom tohle, zvířata prostě trpí a nemusí. To je neoddiskutovatelné. Tam prostě jako už moc co říct není. Takový to, jako co na lidi působí, to si myslím, že... Tak asi můžu skončit humorem. Často je důležitý, nebo myslím si, že je důležitý dělat si ze sebe legraci a nebrat to tak vážně. Já občas, když už jako fakt nevím a jsem zoufalá, tak prostě to úplně schodím a prostě nějak jako hodím nějaký vtípek. Tady prostě brokolička brečí, že to bolí a nějaký porek řeve, že má uřezaný nožičky, tak je to jako strašný, ale někdy to prostě tu komunikaci fakt odlehčí. No. Pak tady jako slepička si myslí, že Hitler byl v pohodě. A občas, když už jako fakt prostě spolužáci ryjou, tak fakt to schodit něčem úplně jako jo, ty dětičky přece taky trpí, je to strašný, takže budeme jíst jenom kameny. Závěr, protože už mám poslední asi jako 3 minuty. Pokud si chcete o tom přečíst víc, zajímá vás to, tak já tuhle přednášku, je tady hodně věcí, které jsem nestihla, takže já tuhle přednášku budu dávat na svůj blog a poprosím organizátory Veganfestu, jestli by mohli na buď facebookovou stránku nebo na webovou stránku hodit odkaz a všechno to, co jsme tady jednak nezmínili, nebo co by vás zajímalo do hloubky, tak potom bude možnost si na tom prostě přečíst. A myslím, že je tam hodně věcí, které by se dají ještě fakt jako probrat do hloubky. Tohle je jedna zajímavá kniha. Na webu má výtažky. Je to právě všechny takové ty psychologické funkce, které fungují, má tady ten člověk v té knížce a další. Určitě doporučuji si přečíst o karnismu, o tom systému, který umožňuje lidem vůbec si zracionalizovat to, že jedí zvířata. Je to zase tady to karnism.org, ta autorka. A tady je odkaz na můj blog, kde podklady k téhle přednášce budou. Opravdu znovu si myslím, pokud vás to zaujalo a zajímá, chcete se dozvědět víc, tak vzdělávejme se, zjišťujeme si a informujeme se a snažme se, aby to opravdu aspoň nějaký přínos mělo, to, co zaděláme. Určitě to přínos má, ale myslím, že když využijeme, co nejvíc využijeme toho, jak to ideálně jako funguje nejlíp, tak opravdu ten dopad zvýšit můžeme a myslím, že je to naše povinnost vůči těm zvířatům dělat, nejenom dělat něco, ale dělat to, co je efektivní. Tak jo, děkuju. Tak jo, tak jestli někdo se chcete na něco zeptat, nebo komentář, klidně kritiku, nesouhlasím. Tak a z toho zkušeností, když se zeptáš jako slušný porce lidí, tak velká část, to je to většina, ti řekne, že jedna z věcí, který je v tom hodně, nebo jeden z lidí, který je v tom hodně hodně který má přesně opačnou strategii, konfrontační, jasnou, arrogantní, jako agresivní, ani ne pasivně, ale aktivně, a prostě funguje. Pro jeho videa jsou nejen sdílený, ale sledovaný a prostě půlka nebo velká část lidí řekne, že to je úplně nefungu. Tak mě to zapadá do toho, co tady říkám. Já budu muset zopakovat pro kamery. Otázka je, je tady určitá druhá cesta Gary Jourovsky, který má opačný přístup nebo agresivní, cpát to do těch lidí a podobně. Jak to zapadá do tohohle konceptu? To první, co bych řekla, je, že pořád si myslím, že je určitá nějaké 2-3-4% lidí, na který to funguje a který to opravdu změní. A my vzhledem k tomu, že každý, nebo jakoby my vidíme spoustu těch lidí, který to změnilo a říkáme si, prostě těch je spousta, ale ono to v té společnosti pořád zůstane jako 1-2-3-4%. A je otázka, jestli to opravdu má, jestli jako my potřebujeme něco, co změní většinu. A je otázka, jestli opravdu tohle má dopad na to největší množství lidí, nebo jakoby na velké množství lidí, nebo jestli to pořád není prostě nějaká jako 1-2-3% společnosti. Ale já uznávám, že jakoby těch lidí, vím, jako znám spoustu lidí, kteří se změnili právě
Masožravci slyšeli Garyho Jourovského a změnili se. Vím a vím, že ty lidi existují. A zároveň jsou lidi, který tohle to odradilo a který změnilo jedině ten pozitivní přístup. A jako teď je otázka, co máme dělat. Jestli máme prostě každého člověka konfrontovat s oběma přístupama a zjistit, který na něj funguje, nebo jestli nemáme vycházet z toho, co prostě hodnotově považujeme za přijatelnější. Přijatelnější způsob komunikace s lidma. Pro mě ten jeho způsob je prostě nepřijatelný na základě toho, že je to prostě a priori agresivní. A nevím, jestli my si můžeme dovolit prostě sázet jenom na to, že to na spoustu lidí působí a že takhle prostě my půjdeme mainstreamově a těm lidem to všem nacpeme a budeme doufat, že to funguje. Ale já popravdě neznám odpověď na tohle, co se ptal. Je to určitě... Já jsem chtěl říct, že je důležité to, že on se specializuje na ty inteligentnější vrstvy lidí, podívodně, aby se to ještě bude podobně. A to jsou lidi, kteří právě se pomínovali přednášející, kteří se jsou jakoby otevřenější, jakoby názorů, který se jim přesvědčí. To je, když polikáče, nebo jim přesvědčí někoho, když na výšší, to má šanci. Já možná bych ještě řekla, co mě teďka napadá, velká část lidí má ráda autority a řídí se autoritama. Gary Jourovský je autorita 100%. Je otázka, jestli to, že jeho video fungují, není spíš tím, že je tak autoritativní a že spousta lidí má tendenci za autoritativníma lidma jít, než tím, že zrovna zvolil ten agresivní přístup. Já se dovedu představit, že kdyby on komunikoval takhle se mnou a šířil ten pozitivní přístup, tak to, co mě mnohem víc přesvědčí, je to, že je prostě tak autoritativní, že je dost často těžký říct ne. A myslím, že většina lidí, známe to z historie, Hitler, jako ty jeho myšlenky sice byly zajímavé, ale většina lidí šla za ním, za tou osobou. Nebo aspoň jako je to jedna z teorií, přečtěte si knížky, které řeknou, že ne. Ale myslím si, že jako tohle může být ta odpověď, že přístup Garyho Jourovského funguje proto, jaký je Gary Jourovský a ne to, co říká. Gary Jourovský, já jsem asi nemám dotaz. Jednak to myslím, že teď přece nemáš, že to byla pohoda, ale to mě se docela se tím že to říká, že neútočí na jednotlivce, neútočí na systém, že tam jde s tím, já když jsem váš nepřítel, já jsem vám přines nějaký prostě informace pokorně. On mluví jako drsně, prostě jako ne nějak jako udělat, ale atakuje systém a nikdy na jednotlivce. Takže právě já se omlouvám, ale kameře to asi přeříkávat nebudu, tu diskuzi. Jo, tak děkuju, určitě. Já nevím, jestli chceme pokračovat v tomhle, nebo jestli nějaký další dotaz, když tak tohle můžeme pak určitě. Tady slečna. Já jsem se zeptala, jestli máš nějaké zkušenosti jakoby s větším šířením veganství, ne jednotlivě. Jo, tak já jsem tě osobila i přes Facebook, tak jako jestli máš nějaký... Jo, vím. Vzhledem k tomu, že já teda působím v Otevři oči, tak naším náplní je vydávat co nejvíc informačních materiálů a šířit informace a šířit je opravdu ve velkým. To znamená, máme brožurky a ty rozesíláme fakt po stovkách lidem, kteří je šíří dál, takže na téhle úrovni. Samozřejmě vždycky to jako potom ve výsledku je jako jeden jednotlivec si přečte tu brožurku. A my se snažíme opravdu jako šířit ty informace masivně a zároveň dělat akce, opravdu akce pro velké množství lidí, ať už třeba Veggie Parade, která opravdu oslovuje nejenom ty účastníky, ale pak i tu společnost tím, že prostě hele, tady jsou vegani, kteří mají nějaké požadavky, mají nějaké zájmy a podobně. Takže jako určitě, rozhodně jako pokud budeme tady chodit za jednotlivcema na ulici, tak může mít oběsy, protože to prostě nemá smysl, no, samo o sobě. Takže určitě, ale myslím, že je potřeba doplňovat a rozhodně dělat co nejvíc přístupů. Takže tak, děkuji. Tak já nevím, další tady byl dotaz, no určitě. Když se nás zeptal, jestli máte nějaké zkušenosti, nebo co vede lidi, kteří třeba se stanou vegani na pár týdnů, měsíců, co je Tohle, jo, otázka, proč se někteří lidi po pár týdnech prostě veganství zdají, jsem tohle tam taky měla. Tohle aspekt je ten, že často jako my přesvědčujeme velmi nestabilníma argumentama. Zdravotní argument.
jo, když přejdete na veganství, budete strašně zdraví. Teď jako v Americe je strašný trend prostě brožurky a nějaký ty jako informační materiály, prostě takový slova jako fab, glossy, prostě je to strašně zajímavý lifestyle, celebrity, prostě připojíte se ke spoustě zajímavých lidí, budete strašně zdraví, budete mít krásnou pleť, budete prostě strašně hubený a tohleto. A teď ty lidi zjistí, že ne, že jo, že prostě jako, že to nestačí. A nebo prostě takový ty přesně, jako je to in, je to trend, dneska veganství je trend, díky bohu za to, že ty lidi aspoň na chvíli přestanou jíst ty živočišní produkty. Ale pak je otázka, jako spousta lidí, který si třeba na tom oddělá zdraví, protože si prostě nezjistí, že se mají něco dodržovat a tyhle lidi potom, který s tím skončí. A naopak ještě všude budou šířit jako zprávu, že mě to udělalo špatně, já jsem se prostě cítil špatně, takže jsem se k tomu masu musel vrátit a jim je najednou dobře. To jsou strašně nestabilní argumenty, nebo jakoby důvody. Já bych fakt byla za to, argumentujme na základě věcí, které jsou udržitelné, což je jedna z těch nejudržitelnějších je prostě ten etický argument. To se prostě nezmění, že ty zvířata trpí. Myslím, že si to není takového kreativity, jo? Že ty lidé třeba nedokáží si sestavit ten výběr, že tak, aby to bylo pro ně. Určitě. Prostě mají třeba úplnou hrmyslení. Jo, určitě. Jestli tam máme fotky, jo, určitě, určitě je důležitý prostě myslím těm lidem dát maximální jakoby infrastrukturu, podporu, ukázat jim, co jíst, kde co koupit, nějaký průvodce prostě, aby opravdu, protože jako my chceme po lidech, aby se změnili, ale my nemůžeme očekávat, že si všechno zjistí sami, že si všechno jako udělají sami. Bylo by to ideální, ale prostě ne, my musíme fakt jako vést lidi za ruku a ukazovat, takže určitě. Tak já nevím, jestli nějaký dat, no, prosím. Já začnu tou poslední otázkou, vzhledem k tomu, že teda jako v kinematografii se ukazuje hodně násilí, jestli teda předpokládám, že tohle hlavně to jako ty drastické obrázky a jak to s tím souvisí. Velká část studií, vzhledem k tomu, že se teda zabývám právě tou válkou, tak i z tohohle aspektu to mám, velká část studií ukazuje, že dnešní společnost se je prostě tam tak běžný ukazovat extrémní násilí, že většina lidí otupí. Počítačové hry, prostě většina počítačových her, střílečky, spousta krve, velká část lidí prostě otupí a potom je naprosto normální a běžný, že nějaký nešťastný dítě, který je doma týraný, veme v Americe pistoli a vystřílí tam celou školku, protože to viděl prostě v počítačové hře a bylo to úplně v pořádku a ono je to teďka v pořádku i v té realitě. A další věc, jestli teda máme zkušenost s prací s mladýma lidma, obecně na naše akce, aktivity, působení rozhodně reagují nejvíc mladí lidi. Já tím, že odpovídám na maily, tak to je v naprosté většině, jsou opravdu studenti, mladší lidi a další věc, kterou jsem tady teda také musela kvůli času přeskočit, je, že si myslím, že je důležitý působit na ty správný lidi, respektive na lidi, kteří mají největší potenciál se změnit. A to jsou právě mladí lidi, to jsou studenti a často jsou to naprosto největší potenciál změnit se a přejít k veganství, vegetariánství jsou dívky 12-16 let. To je opravdu ta naprosto jako nejefektivnější cílová skupina. Takže pokud se snažíme maximalizovat náš dopad šíření myšlenky veganství, tahle skupina. Mladí lidi, studenti, fakt jako ještě takový jako pubertální věk, protože to jsou lidi, kteří mají největší tendenci rebelovat vůči společnosti, nevadí jim být ostrakizovaný, nevadí jim být outsideri, naopak je to jako často in, nebo jako lidi mají dobrý pocit a nejsou vázaný prostě tím, že se mi narodilo dítě a musím ho nějak krmit, mají prostě svobodu, mají dost peněz, nebo respektive mají kapesný, můžou si to dovolit, takže určitě jako tohle je podle mě jako ta nejlepší cílovka. Tak jo, tak ještě nějaký dotaz, nebo asi už by bylo potřeba dát prostor ostatním. Tak když tak, pak tady ještě budu pohybovat, tak určitě, jestli mě třeba s něčím chcete ještě se zeptat, tak určitě řekněte, odchyťte si mě a můžeme se o tom ještě pobavit. Tak jo, tak já teda děkuju za dotazy ještě jednou.